Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte opět u Ryfčeku, já jsem zpátky, se mnou je tady dneska Tomík a Filda nás dneska v té rotaci, co tady máme prázdninové, opustil. Filda nás opustil teda tím stylem, že pět minut po tom, co jsme měli začít natáčet, napsal, je, já se omlouvám kluci, já jsem vlastně pryč. <laughs> to bylo takový jako kreativnější, opuštní z jeho strany, ale já jsem náhodou skvěle připravený, protože jsem se na dovče díval na opravdu hodně her a využíval jsem takhle ten čas tím, jak tam byl časový posun, tak to vlastně bylo i docela v pohodě sledovat úplně všechno takže těším se na dnešní díl. A díky kluci, že jste to zvládli. Jak psal Kuba Belfegor, tak kvalita vyrostla od toho, co jsem odešel. Tak já tady už musím být teďka, aby se to nedozvěděl šéf Rivčeku, protože pak by mě přeobsadil, že jo, takže na to musím dát bachanu. Jo, je to tak. Jak by pár okolí, tak kdyby jeden den prostě dva z nás nemohli. Byl by tady někdo jenom solo. To by bylo, to, se, to, to by byla challenge teprve. To se ještě nestalo, že Obdřívně jsme první díl bez tebe. Tak ještě takhle. Ano, kdyby tady nebyl vůbec nikdo, prostě. <laughs> <To> <laughs> Taký úspěch něco video. <laughs> lepší kvalita. Ne, příští díl, on to film ještě neví, ale uh, bude sám. Uh, příští díl si prostě dá sám. Bude tady hodinu a půl. Hlavně se těším, že bude hrát prostě Loldl a tady tyhle věci. Jako, uh, myslím si, že to zvládne, Za neperfektně, no. Na začátek dílu tak velký poděkování vám všem, kteří na nás koukáte a taky poděkování partnerům. Za prvé společnosti Creative, která nám zapůjčila a darovala SoundBlaster GS3 na vyzkoušení. Je to za mě parádní item, takže moc krát díky za podporu tohoto dílu. A taky Red Bullu, který teď dál jede svůj turnaj je Red Bull Solo Q, kdy my už jsme vlastně několikrát to zmiňovali. Pořád ještě máte šanci se kvalifikovat. Dneska je ta poslední kvalifikace. Dneska hraje i Tomík. Mm -hmm, tak. takže... Dneska to bude Plus Dneska ho můžete potkat, no. Můžete mu zkazit sen, jak se vrátit zpátky na Svitavskou stage herně, a, a nebo mu můžete pomoct, že jo, můžete mu třeba vyklidit cestu. E, Tome, když budou tři bany, jo, na tebe, nebudu zmiňovat, jak je, abych ti to nestížil, jo, tak co pak budeš hrát, prosím tě, bych potřeboval vědět, jako, protože všichni víme, že ty umíš jenom tři čempiony. Je, jo, no, je to, je to tak. Já pak prostě jenom dostanu záchvat a prostě nepěknu a automaticky pro <laughs> budu diskvalifikovaný. <laughs> <laughs> Takže ne, jako, proč to mě to mega easy v tom případě? Jako, ne, si budu hrát nějaký, nějaký prsácký ale myslím si, dnes si schválně otevřu nějaký starý All Stars a co oni tam hráli za čampy, jestli někteří čampy jsou podobní, tak jestli je tam třeba něco, co se dá takhle jako abuse note, takhle, takhle využít, a tak nějaký jo, víš, co, Renska bych tam mohl plácnout, něco takového, to si myslím, že je docela, docela, docela v čilu a nebo prostě budu abizovat nějakou hroznou prasárnu. Ne, jak jsme na to moje Sin skills, protože Sin nám jsem naposledy hrál třeba v, no, třeba ve čtvrté sezóně, podle mě na topu, nebo tak něco. Uh, nebo třetí snad ještě. Tak, uh, ale ale je taky dobrý v na vědničkách, že jo? Takže třeba nějaký o na tam pošlu. <laughs> oh, spicy. No, když jsme u těch starých all tak uh, Annie to vždycky valcovala, že jo. A ještě to byl takový ten styl, že ty jsi přišel na linku, přímo na ty all dal si hnedka Ignite, hnedka ze startu, tím si začal. No na pouk a pak se prostě hrál dál. Zostal totiž ten to. Ability Power ID ano. nebo z té, z té runy, že jo? Ano, ano, to byla právě ta, a hlavně to byla i poprvé Epiran, že Electrocute a tady těchhle dalších masteries nových run a tak, takže... Byl to z masteries se... teda, no, abych byl přesný. <laughs> ale, ale jako to je asi, asi v tu chvíli jako jedno, to už se to sjednocovalo, že jo, to pojmenování, to už byla ta doba, kdy se to merčovalo. Každopádně, Hodně štěstí teda, Tome. Já dneska doufám, že se taky přidám. Pokud ne, tak aspoň držím palce, abys uspěl. No a jdeme dneska na naše témata. Jdeme se podívat na to, co se stalo. A začneme klasicky doma, v naší nejvyšší domácí soutěži. V Masters totiž máme už týmy ve Svitavách. A hele, já mám radost. Já, já to prostě nebudu nějak zakrývat. Jako, já jsem starý dinosaurus, co se týče českého lolka. A já prostě vidět Svitavy bez Jejkyho, bez Vaška, jako mě to nebaví. <laughs> já, to, já to řeknu upřímně, já nechci vlastně být jako vůbec disrespectful vůči minulým účastníkům světa, ale upřímně to pro mě, i před minulým vlastně, ale určitě to pro mě jako neměl takový náboj, jako to má opět teď, kdy tam jsou tyhle legendy. Vím, že to může být hodně zvláštní názor, ale mě prostě baví tyhle příběhy, baví mě tyhle legendární hráči, a taky jsem toho názoru, že to jsou fakt jako jediní hráči, kteří mají aspoň šanci mít tu magii porazit Entropik, že jo? Protože se vší úctou tam potřebuješ něco víc než herní skills nebo cokoliv takového. Tam prostě potřebuješ ten zázrak. Mm -hmm. Jo, já jsem se tady v tom minulém díle i snažil žít částečně do tvé role. Co by řekl Davka, kdyby tady byl? A říkal jsem, že by že predikoval DNA, v tom zápase proti Brut, bylo by to je, to, je to pravda, takhle zpětně, jo. věřil jsi? Mám, Měl jsem to v typovačce, za prvé, jo. za druhé, uh, dokonce jsem si psal, nebudu teďka jako Uh, jmenovat ty lidi, se kterými jsem to řešil, ale ti lidi, se kterými jsem to řešil, to vědí a měl jsem tam 3-0 DNI by the way. Měl jsem tam 3-0 a měl jsem to právě proto, ze stejného důvodu se to říkal Vašek, že jsem trošku skautil to info, že jsem věděl, že ti kluci prostě v BO5 to bude úplně jiný tým. Uh, Oni Vašek to v rozhovoru potom říkal, že hele, ty BO5 nám prostě vyhovujou, nejsi tam nervózní, není to o tom, že musíš za ten den vyhrát tu jednu hru, což tě prostě svazuje. A na to ten tým fakt není. V té BO5 tam využíš ty zkušenosti, že jo, ten klid, to, že ti kluci v tom byli milionkrát v té situaci, a že to zvládnou a jo, hele, nebyla to nejčistší 3-0, opravdu tam byly hry, ve kterých DNA často ztráceli, ve kterých museli žehlit chyby a tak, ale 3-0 to byla a to byl i výsledek, co jsem typoval <laughs> mm -hmm, jo, jo, je to tak, my jsme tady s Fildou byli asi na té 3-0 nebo 3 se asi pro Brut, uh, spíš jsme se takhle tady zhodli, ale DNA nám to teda vysvětlili, celkově i bylo to fakt úplně jako jiní, jiní DNA, než té základní části takže já jsem sám říkal, že vzhledem k tomu, že se jako zatím neprojevaly ty zkušenosti v těch a jak když jako ano, BO5, když jsem si než tak pořád si myslím, že ty bojodničky jsou běžně jako víc udávající pro tým, ale asi pro DNA je to fakt specifický a přeply úplně do něčeho jiného, když přišla ta BO5 série. Hodně se mi líbily ty drafty a celkově to čtení toho, co Brut, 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 Brut hrát, že jo, pro DNA tam dobře takhle za tu první hru, že jo, Denis se docela rozjel na, na té kaize a i tam měl. Jejky zase byl na těch setup junglerech celkově, vlastně mimo toho Vega, ale i to není úplně ten typický AP jungler. Takže líbí se mně, že DNA dávali tu ten možnost dělat ten playmaking Jejkymu a nespali ho na ty. AP jako heavy uh, junglery, kteří mají spíš damage, nemají tak moc setupu. Pak i příprava na třeba to Rambla z té modré strany, uh, velice, velice, dobrá. Tam to adesně hodně těžké, když se pak zvládl zpátky vrátit do hry, tak to nakonec jiný uklikali teda s tím Zixem. A pak ta poslední hra, to už bylo takový statement, protože tam DNA brutálně prohráli LL game a vypadalo to, že tak třeba tady budu do konečně jednu hru, ale vůbec, jaký to pak začal Smurfit Brut dělat, obrovské chyby u objektivu a jak DNA se teda dokázali zvednout takhle revitalizovat do tebe opětky, tak naopak Brut odhráli teda jako dost, dost doškylují hry a to vidět, že ať už ten tlak na ně dopadl, prostě jim to nesedlo. Ten den od Brutu jsem čekal pořád trochu, trochu víc a nemyslím si, že to byla ta jejich forma, kterou jsme vydali v té základní části. I třeba k tomu závěru, kdy Brut měli pěkný hry. Mm -hmm. Bylo to za mě možná trošku překvapivě ustrašený od Brutu, protože když se podíváš na ty kompozice, tak já jsem měl s Dynama celou dobu pocit, že Dynamo chce jít vždycky dopředu, chce prostě engageovat, chce hledat ty situace, chce to fightit. Občas si to tím zkomplikovali, protože třeba hledali situace, které se úplně nehodily. Ale bavila mě ta rozhodnost. Bavilo mě právě to, jakým způsobem hráli kompozici kolem Zixe a Rel a Varuse na to plane, že jo? Ještě toho AP Varuse pro Velkoma nebo AP. Já vlastně ani nevím, jak bys pojmenoval toho Varuse, který uh, tam se spawnul dlouho sem, takovýhle kreativní build nebo něco takového neviděl a prostě chtěli hrát, chtěli ty situace vyhledávat. Bruci si to hrozně zjednodušovali. Na Bruce bylo vidět, že si možná do té série nepřinese tu herní pohodu, protože ty piky, ty kompozice byly Prostě konzervativní byly takový, zcela uh, zřejmý, že jo? byly to ty front -to back fighty, uh, nebo to byly fighty kolem určitých vinkondic, který si prostě musel chránit, ale vždycky si tam měl prostě nějaký dva bích čempiony, který se postaví dopředu, a pak uh, čempiona, který to bude se tapovat, potom tedy to bude klírovat, prostě takový straight forward. Zatímco Dynamo tam za mě těch možností mělo vždycky víc, asi pamatuju snad, uh, že jenom v první hře to bylo vlastně jako even a i tam byla malá ztráta pro Dynamo, ale na Dynamo vlastně druhou i třetí hru dotávali z deficitu a vyhrávali to prostě na parádní souhru a koordinaci v těch fajtech. To mě hrozně bavilo. Dynamo si vybíralo ty pozice mnohem lépe a bylo vidět, že na tu sérii opravdu připravený a není svázený nervozitou. ta série i mozicky ukázala to, že jak, jak Denny vypadá, když je v komfortu kolem týmu, který mu věří a kolem kterého může hrát, protože já bych vlastně hrozně, nebo nejvíc se všech hráčů to třeba paradoxně přeju Denimu, protože jako jasně můžeš zase to přát Jakimu Vaškovi za ten návrat, Velkomovi, Staníkovi, je to jeho první světavě, že jo, e, takže můžeš jim to přát, ale to přeju Denimu, protože Denis si zažil teďka hodně těžký období, e, vypadal opravdu mizerně v SUB, když kolem sebe neměl ten tým, který mu 100% věří, ale tady Denny vypadal mnohem lépe, i z těch určitých chyb se vždycky dokázal setřást a Hele, Teď už se můžeme zase začít bavit o tom, jestli Dynamo bude mít šanci zase udělat nějaký hezký výsledek. Ale předtím se ještě potom podívat v krátkosti na Entropic a na Unity, nebo klidně DL, protože to je taky zatraceně zajímavá série. A Unity konečně potvrdili to, co říkal Denik na rozhovoru na Hitpointu, že se vlastně Entropic trošku i obávají týmu Unity, že tým Unity dokáže být nebezpečný. Byla tohle série, kterou vyhrávala jenom modrá strana, to znamená, že byla to taková ta nepopulární série, že kdyby třeba Entropic neměli Blue do páté hry, tak Unity jsou teď ve finále. Mm -hmm. jo, je to... No, těž, těžko říct tady v tom ohledu, že jo, je to vždycky takhle teoreticky, ale i výsledky tomu jasně, jasně nasvědčují. Kež by existoval vesmír, kdyby kdybychom si to pak mohli odehrát, třeba z té Blues, třeba naopak, že jo. Dvě BO5, jednou má side selekci do startu ten jeden tým a pak ten druhý. Si by se stalo něco jiného. Když tam už by asi hrála roli unava, kdyby jsme hráli takhle dvě série za sebou. Každopádně, uh, jo, ta Blue Side rozhodně takhle diktovala tu sérii. A je nutno teda zmínit, že Entropic uh, uh, přehrávali skoro vždycky early game, Unity. A mě v té první mapě tam jako Entropic nastavili fakt jako profesorský, čistý, uh, ukázkový výkon s tím, jak pracovali s tou Renekton nedalí, Tristan na trojící a jestli se něco projevalo skrz celou sérii, tak bylo to, že jak přibyl, tak i botlenka týmu Unity zvládala dobře držet krok a chvíle má i třeba overperformovat svoje soupeře, ale pak si myslím, že to, co bych takhle zanul, samozřejmě než ty drafty, kde se taky jako dělo hrozně moc věcí a možná Entropiky třeba v té čtvrté hře, to hodně přecítili s tou Leblanc Volibérem, tak musím dát hlavně navrh Robovi a taky Menemu, protože jde vidět, že Deflock prostě není tak komfortní na těch meta šampionech a Unity kolikrát museli hodně vařit kolem medu, aby se tam získali něco, s čím to prostě uhrajou, zatímco Meny to zdál držel prostě na těch meta, meta čampech, že byl tam ten korký klasický Tristan a prostě musí být v banu proti Menemu, to se to nemělo projít tu první mapu a pak taky Robo, který třeba byl zaskočen možná tím věgem v té jedné hře, ale tomu odpustím, protože ty ostatní hry se mu dařilo za mě dobře držet Vinda na to, že Vind je takhle velký tahun pro svůj tým, tak Robo ho zvádl ve většině případů takhle neutralizovat, pokud teda nebyl zaskočený třeba tím Viego na to si samozřejmě musí dát pozor, to byla dobrá jako lautka, s čím tam přišel Vind, ale skvělá, skvělá série, já jsem mega rád, že Unity to dotáhly do pěti her, protože uh, hlavně to, že ty většinou týmy, když prohrávají early game proti těmhle jako nejlepším celkům u nás, nebo jedním z těch nejlepších, tak už fakt to nenajdou, ale oni vždycky byli v té hře, byli schopni prostě hrát uh, z pozice pozadu, což je za mě hrozně jako hezký trend, uh, co, co takhle ukázali v té sérii. Jo, uh, ty si vlastně nejlíp vystihl ty hlavní body a pochvaly. Vint je Nesmírný bonus pro Unity, nesmírný podpis a příchod. Já uh, už jsem se vlastně Hoci mu v rámci podcastu omluvil, protože já jsem mu, když jsem se s ním bavil uh, před začátkem sezóny, tak uh, jsem mu právě říkal, že no, teď vám odešel CPM, uh, odešly vám nějaký ty zkušenosti, něco, co vám dávalo formu toho týmu, teď to s váma půjde z kopce. <laughs> Ani omylem, jako Vint, uh, vynikající příchod highlight hráč, co se týče téhle sezóny. Ten Viego, já jsem byl nesmírně zaskočený tím pikem a i celkově tou hrou playstylem, protože jako jasně je to co by kdyby, ale kdyby Viego nebyl ten top pick, tak to byla hra, tohle byla zrovna ta jedna hra nahoru dolů a tam se ten Viego potom nesmírně hodil z toho scalingu do pozdějších fází hry. Kdyby tam na topu nebyl Viego, kdyby tam byl nějaký jiný třeba tradičnější čempion, tak si myslím, že tam ta série končila, tam by to Entropic možná na těch tři jedna dotáhli, zase je to možná, ale Tohle bylo určitě zaskočení. A ještě jsem chtěl vypíchnout kněžu za celou sérii, protože mm -hmm. kněža měl dost možná jako nejtěžší roli, že jo? hráš proti Strodenenik Botlane, proti by far nejlepší potence, co tady máme, proti hráči, který ho tady už pomalu posíláme do top evropské soutěže a potažmo jako talenta do budoucna do LEC. Ale kněža ve hrách, ve kterých vyhrával, vypadal opravdu výborně, dominantně ve hrách, ve kterých Unity prohrávali, tak nevypadal určitě katastrofálně, minimálně si takhle vybavuju první hru, kde vypadal fajn, pak jo, ta Jinx ve třetí a v páté potom Jin, už to nebylo zase nějak tak extra, už to nebylo ono, ale minimálně tři hry z pěti, tak byl kniža výborný proti takovému týmu, což je opravdu velký růst a velký příslip. No a Entropic nesplnili, tedy ani teď ten svůj poslední úkol, co jim tady chybí v Česku, a to je projít splitem bez jediné ztracené mapy. Opět to byly Unity, kteří jim tenhle cíl vzali, kteří je takhle okradli a líbí se mi, že Unity aspoň tímhle způsobem to takhle stráží. No a teď Unity Dynamo. Ale ta série bude úplně jiná, protože ta série bude ve světavách a já zase půjdu nealibisticky pro Dynamo Eklot. Já prostě opět půjdu pro bandu kolem Jejkyho a já vlastně tomu nedám žádnou logiku ani, nebo jako dal jsem už nějaký pointy, proč se mi Dynamo líbilo, ale já prostě jenom řeknu, že ve Svitavách prostě, jak, jak chceš porazit tyhle kluky, pokud teda opravdu nejseš ten najetý entropik, to může zválcovat. A i tak to finále, jako nemám to úplně stoprocentně, no ještě si to probereme s Fildou příští týden, protože ještě to nemáme teďka, že jo, to finále, ale jako už takhle z jedničky, to prostě já musím zůstat s Dynamem. Mm -hmm, jo, tak já budu asi přebíhat. Tady v tomhle případě, a když jsem měl Unity v této čtyřce predikcích a mám Ninja a Jerky ve fantasy týmu, tak prostě D&E To se asi mě získal, to BO5. samozřejmě Unity hrály skvěle, ale to, co třeba pro D&E samozřejmě, jak ten komfort v těch svitavách, kde teď je otázka, jak nosedne Windowy, jestli kněža bude schopný replikovat takhle dobrý výkon, ne? protože kněže jako byl fantastický, ta série byla insane a takhle asi ne, že bych jako obíral, nebo aby to neveznělo, takže kniža předtím jako nebyl dobrý, byl jako velice, velice dobrý marksman, ale to byl neskušený popov. Vlastně Strode mě říkal na rozhovoru, že kněža hrál fakt pěkně a že si myslí, že hrál lepší série než on. To je jako něco, když jako Strode řekne něco takového. Takže takhle kněža si rozhodně sloužil praise, protože taková životní série vodněj uh, od něj, ale replikovat takovýhle výkon to Nebude jenom tak, a kdybych to měl mimo jako to, že Dynamo, zkušenosti o magie, sitav, tak to prostě musím podpořit tím midlane argumentem, kdy Stanik uh, prostě typologicky je hráč, který od jak živa uh, rád hrál ty šampiony, kteří nejsou ti kontrol mágové, ale vidět, že do to ještě nesedí. A máš jako nějaký čas ještě dostat víc do komfortu, a za mě tohle je víc uh, Stanikova uh, meta. A pak ještě když máš takhle za mě převahu na medline, docela velkou, máš Ikeo k sobě, tak to si myslím, že bude, že bude prostě veliký a že DnE zvládne asi hlavně na té, s tom jungle dvojicí, přehrávat svoje oponenty, tam mám takhle velkou víru, že tam bude ta velká silná stránka, kde Unity budou, budou strádat. A zase Unity má hodně času se teďka připravit a zkusit jako nějak uh, zalepit tu uh, neschopnost hrát ten midline, ty meta midlane šampiony tak dobře a uh, můžou jako trochu zkusit pohře, protože ty mají hodně zajímavý drafty a na to já budu, budu zvědavý, protože ty nám už trochu ukázali něco z těch, uh, z té jejich flexibility a z těch pocket picku, ale i D&E nám něco, něco takhle přinesly, takže ten meta read, myslím si, že Unity v rámci toho mají víc domácích úkolů, vzhledem k tomu, jaký třeba slabiny mají a jak to, že jim to úplně nešlape na medu, tak to musí dohánět třeba na topu a vždycky třeba získá nějaký velký kríčko pro Vinda a jsem velice zvedavý, jak se s ním poperoval. A vrzu Diany, dám, dám Diany 3-3 a 3-2, víš co. Já nemyslím si, že to bude zase tak jednostranný. OK, tak já hodím 3-0, prostě já podržím si ten DNI hype train. Každopádně, Escape Point s deflokovým čempulem, moje otázka jenom zní: nepřesunou se Svitavy už na patnáctku v rámci peče, nebo nám zůstanou ještě? Kde, kde se nám dohrávají Svitavy? Jak, jak, jak to máme s pečem vlastně? rámci Masters. Protože uh, to je taky důležitá teď uh, otázka, uh, kam nám to půjde. Já myslím, že totiž, jestli jsem to správně pochopil, tak jeden patch rovnou bude přeskakovat v rámci kompetitivů. Jo, jo, to by to by mělo. To mě včera... To je Honza, že budeme skupovat to 14. která byla o ničem, což je dobře, že teda budeme rovnou aspoň na, ten, na, ten, na to čtrnáct, patnáct. Přesně tak. Teďka na 14, jo, celý svět Celý jsou na čtrnáct, třináct. Že OK, takže dohráme. Většinou to bývá v těch soutěžích, kde, že celý playoff jsou na stejném patch, right? Yes, a proto jsem rád, že to tak bude. Trošku jsem se lekl, že by to přeskakovalo, protože to by bylo zvláštní. No a zase pro diváky by to bylo zajímavý určitě. Možná by nám to trošku zamíchalo, ale zůstáme tedy na 14-13. Takže domácí úkoly pro Unity jsou načrtnutý. No a pojďme se podívat, jak to máme na druhé straně naší domácí nejvyšší soutěže, úrovně a to jsou Relegations. Relegations tak se nám odpálili včera, dneska nám pokračují. Esuba porazila 3-1 Delta Syndicate, ale holy fuck, jako takhle, takhle to nemá vypadat, když hraje prvoligový tým proti droligovýmu. A já teda chápu, že Delta Syndicate jsou šampion druhé ligy, ale teda Esuba je zatraceně ráda, že tu sérii zvládla. A 3-1 možná zní ještě hodně milosrdně, protože uh, tam byly... Byly tam prostě ty druholikový chyby, tak bych to uh, nazval, například uh, Sojo, který se nechal s Ezrilem pro mě nepochopitelně chytit k na midlane Loafir. ve hře, jo Aloufire, omlouvám se, Aloufire ve čtvrté hře, uh, například tahle, uh, pak uh, ve třetí hře taky, tam jsem myslel, že to bude nesmírně těžce hratelný, ale tam zase Svery ukázal parádní iniciace, dobrý teamfight, uh, pak uh, většinou, tam je Suva přeci jenom našla, já jsem byl třeba upřímně hodně překopený tím, že Esuba vyhrála první hru, protože jsem psal vlastně uh, si s kamarádem, že jako takhle, téhle kompozici, co má Esuba do první hry, bych snad nevěřil proti Delta ani T1, že to je jako brutálně těžký k zahrání. A bylo to vidět, kdy <laughs> Delta Syndicate vlastně hrála vyrovnanou partii s 6000 behind tou kompozicí, protože ta kompozice Jesuva byla nesmírně těžká. A tam to Esuba nakonec našla. Tam výborně zahrál Devílek na Zery, tam je potřeba ho ocenit, že Devilik přece jenom tu carry pozici uh, tam ulovil. Ale jako já si pamatuju tu záchranu, kdy jsme třeba málo věřili Inside Games, oni si vzali Hydona a prošli to dvakrát 3-0, 3-0, absolutně na pohodu. Ale Esuba, tak tam se měl pocit, že ta série může jít prostě either way a ať bude v tom grandfinále o postup kdokoliv, tak uh, jako prostě to bude těsný boj o záchranu. Ne, hmm. nevidím to jinak. Jo, je to. <coughs> ano, je to tak. Jeden, ani jeden tým tady neodkážu úplně jako vítěz. Možná víc DS, protože podle mě teď si sáhli na to, že je suba hratelná a pokud uh, jako hodně neprohloupí v té uh, z Bracket BO5, tak uh, dostanou tu šanci na rematch, což si myslím, že může být velká šance DS to dokázat k ně postoupit do té, do té první se je suba, že jo, má hodně co si vzít. Uh, tahle BO5 a DS uh, něco takhle obdáleli. A souhlasím jsem s tím, že já jsem celkově nebyl fanda té, nebo jsem to říkal na castu včera, té Lily, kterou brala SUBA vysoko, uh, když budeš teda counterpikovat, jak si ní máš engage supporta, až budeš teda counterpikovat úplně něčím jako je TFK, tak pak máš prostě takový ten zvláštní draft, furt jako nabízí se tam ta Seju, nabízí se tam ten Maokai, který můžeš úplně v pohodě hrát. A ty tam nejsou a proto pak jsi Máš najednou kompoeci, kdy máš Rel tři Marksmeny a Liliu, která ale úplně to nemá jednoduchý do toho, co mají Delta Syndicate. A naopak Jinx má hodně prostoru, stejně tak i LeBlanc. Ten Ivern byl velký, byl jsem i překvapený, že ten Ivern takhle nechodil do banu ze startu. Samozřejmě z té těší se to dovolit, ale asi to Sojuv v Ivern. Ten si myslím, že dost dopomáhal, taky na startu té série. Pak to teda vystřídala Čivana, uh, že jo? to bylo, to bylo takhle dost zajímavý. Mm -hmm. A celkově nejenom jak ty drafty, který si myslím, že pak esoba trochu víc chápla na to, co bude fungovat a co by měli hrát, aby tu sérii vyhráli, tak i třeba ta druhá hra, že jo, tam Esko se Sverem to vůbec nezvládli na botline a Lowfire se prostě přefídil na té Caitlyn. Pokud do DS Edbyk tam neměl úplně svou hru na, na Gnárovi. Zase pak to třetí hru tam Mikeš, to byla velká škoda pro DS, protože když kontropikovali na top line, tak Mikeš byl pak hrozně pozádu a DS v jednu chvíli byli v dobrým spotu, aby jako šli dva jedna v té sérii, protože ta třetí mapa byla pěkně rozehraná, tam se nechytal vůbec Slowfire, který celkově měl hodně špatnou sérii, i Kreblord, tam okay. asi Delta Syndicate strádali úplně nejvíc, i upřímně od Mikeše, vzhledem k rybikové formě, nebo spíš neformě, co ukázal ten Split Masters, tak jsem čekal trochu víc, ale i uh, Mikeš nepřinesl to, co jsem já úplně, úplně čekal do té série, a bylo to hlavně o Tammy Jungle dvojici, kdy Sojo s Bandou uh, jsou takhle jako hodně, hodně solidní, ale pak uh, se nedá najít úplně ta konzistence a myslím si, že tak moc by to nevadilo třeba u Mikeše v rámci i toho, co je důležitý, ale lowfire prostě nesmí takhle jako umírat. Tam bylo několik momentů, kdy on to prostě měl s tou Jinx dobře rozehraný. Mohlo to být jeho. I ta první mapa, že jo? Jakože tu první hru, kde jsme měli solo, prohrávali o trojku a měli prostě lepší draft. A měli Jinx ve skvělém spotu a pak prostě lowfire Se tam objevil před enemy týmem a dostanou úplně nejvíc jako free engage. V životě se neviděl za jednu hru tolikrát rel forcovat flash enemy marks mnohem mobilnímu bez použití flashe. Jo. Prostě většina těch fightů by měla vypadat tak, ten marksman prostě spaceuje tu real a rail ti flashne na hlavu, a když jsi dobrý, tak to flashuješ a žiješ a kajtíš. Ale tady to bylo, že prostě Svery našel úplně 4 free engage na tu Jinx, ta dostala to kombo, pak až flashovala ven, že jo. A to, to, je, prostě špatný, a Svery nemusí investovat svůj flash, to nevím, jak je možné, že se tolikrát stalo. To prostě jsou mechanické pochybení poziční od, od Lowfire -a. a roznáška, no, protože ta série 3.1, ale byla mega otevřená. I tu poslední mapu, tam Edbig zabral, uh, na to, že Edbig byl často problémem, tenhle split pro SU vypadal jako nejší slabinou, tak pro Edbig teda potál s tím kdenem dost, uh, dost pěkně, Oufar zase, když dostal toho prioritního Azrila, neměl úplně svou hru a Benda řátěl na akali. to je, to je potřeba zmínit a i ta Shivana se mě hodně líbila od Soja, ten no pick je říkal, že je dost funkční, na 14-15 se bude dostat nerf, ale na 14-13 možná ta Shivana Uh, nám bude častěji proplouvat do těch draftů, když toho včas se nějaký jungler zkouší. Byla to potom možnost pro Soja jak jít pro čempiona mimo toho Iverna. Tím Ivernem jsem byl překapený z toho že to byl Esuba pick, že jo? To byl čempion, kterým se Esuba prezentovala, takže ten pivot pryč z něj byl poměrně zvláštní a jinak opět podepisu, co říkáš hlavně v tom, že ona i teoreticky ta, nebo ta série se, podle mě, zlomila ve třetí hře, kdy tam byl nalezený lowfire v tom fightu. U, u, prostě tam uh, byla ta situace, kdy uh, chtěli hrát Delta Syndicate Drake'a, měli i poměrně hezky vyčištěnou vizi, a najednou z nějakýho důvodu Jinx vyráží z říčního keře. Je, jo. Prostě vstříc enemy týmu, úplně bezdůvodně. Svery se tak jako podívá doprava, vidí tam Jinx a prostě jenom ji zmáčkne. A to nebylo no první hru? No. A to, to, bylo i první hru. Ale... Jo, jako ono těch situací tam bylo hodně. Ano, to, to byla úplně ta stejná situace ve třetí hře. A to bylo právě to, protože tam hlavně Esuva byla omezená jenom na to, najít ten dobrý team fight, že jo. Oni prostě potřebovali najít vždycky dobrou iniciaci s Gragasem, dobrou iniciaci s Rel, potom follow-up Yasua, to bylo úplně to stejný. To byly dvě ty stejné věci a právě díky těmhle chybám, těmhle momentům, tak se to ESUbě pak zadařilo. Zase na druhou stranu Esuba to trestala, Esuba to našla, to taky není jednoduchý, že jo. Esuba čekala na ty chyby a ty našla. Třeba já bych jako i klidně obrátil, co jsem řekl ze startu, řekl jsem, že Loufer udělal obrovskou chybu, když se nechal chytit Kenenem na tom flanku. Na druhou stranu, jako Edbik měl super nápad. Ten teleport, takhle namít na to SDL, po použití uh, Arcane Shiftu, tak byl prostě dobrý, jak si vyněl, že jo. Takže uh, tam to Edbik našel, ukázal zase, že tu kvalitu prostě má. No a SUBA se hodně upachtila uh, do toho grand finále. On ten formát je mimochodem složitější, než byl, že jo, minule, protože minule, tak to bylo poměrně jednoduché, tam postupovali dva týmy, dva nepostupovali, to znamená, dvakrát si vyhrál, postupuješ, dvakrát si prohrál, nepostupuješ. Takhle Esuba může jít jedna jedna, může prohrát tu další bo trojku a nepostoupí, že jo? Protože Esuba je rovnou v tom grand finále postupovým bude čekat na soupeře, takže to je triky, na, na to, pozor. A uvidíme tady, jestli postoupí do těch postupových bojů Mavericks nebo eSuba. Tam jste se o tom bavili už s Fildou, protože já bych tam viděl spíš na Mavericks, ale hmm. tam já nemám jinou lič. My jsme ani neměli, nebo nekoukali jsme na ty promotions minule, hmm. ale jo, s -tuba, to je právě ten, že ta situace, která se nám děje v Lecku. jako třeba, že MDK budou hrát v sezónní finále, ale nepadají teďka vůbec dobře. Něco pro mě opatí o s která, u které teda není ten rozdíl, nebo ten kontrast tak silný v tom, uh, že postoupili do toho jakoby finálového turné. Na během léta asi nevypadala jako vyloženě špatně jako třeba Medlánskoj, ale vypadala jako v pohodě, vypadala průměrně. Ale jde vidět, že to ani ty, ta roster na topu úplně, úplně takhle nesedla se Steinem. Snažili se nejprv hrát ty karíčka, to nefungovalo, pak začali prostě Steina dávat na tanky, ale pak si říkáš, tak proč tam teda nezůstal Skarpit, co se vlastně stalo, jako v té sestavě. A taková ta estuba magie docela, docela opadla v um, sami ASUS, když ho není taková jistota, jako předtím, když se pořád myslím, že je to lépe performující hráč. A i taky v rámci té momentální mety, tak už uh, nemůžeš tak moc se Rangetka, musíš šít na ten víc uh, engage support, playstyle, víc uh, vědět, jako kdy engage na ten fight. A v tom estuba není úplně lípkovaná, takže tam to pro ně nevidím moc dobře a uvidíme, jestli Maverick se, se té druhé šance, a protože s tou by podle mě měl Mavericks projít docela bez problému. A pak být zajímavým soupeřem pro Delta Senoket, protože za mě to, co Mavericks nepředvedl v playoffs Challengers, tak to bylo docela underperform a že je to pořád celek, který má co nabídnout, takže na to já budu zvědavý jestli dostaneme takhle uh, tu zajímavou, jestli ten rematch DS a Mavericks bude, bude zajímavý tentokrát. By the way, Uh, my už si to tady můžeme takhle trošku popredikovat, roznout, protože v úterý už bude vlastně hotovo. V úterý už budeme vědět, kdo uh, bude v první lize pro příští rok, příští sezónu. Uh, takže ta těžká otázka. Ano, mělo by to být pondělí a úterý uh, ty zápasy, to znamená, no. Uh, že... Uh, no, můžeš mi potvrdit nebo vyvrátit, jestli by to tak mělo být, ale já si to pamatuju takto. Já si myslím, že to je strašně čtvrtek. Že jsou to ty... Že to Aha, nahrazený okay. těma hracíma dnama Challengers. Kaž to? Ne, úterý. Úterý z 37. Tak uh, je, budeme vědět. Protože máme letskou pauzu, že jo, potom. Uh, a nic se nehraje vlastně. Jo. Takže pondělí, jo. úterý se nám vlastně rozhodne. Okay. Uh, takže si to můžeme už takhle... No, no protože pátek... Ne, co kecám. Sobota, neděle, tak jsou, že jo, Svitavy. No tak prostě příprava na svitavy už potom bude běžet, takže už asi nikdo na to nebude mít pak ideálně čas. Takže ta vlastně jediná otázka, co zbývá, je zachrání se Esuba v první lize nebo ne? Já samozřejmě říkám ano. Jako všechno k tomu svědčí. Papírově, příprava, i ta forma prostě, já vím, že je jako špatná, ale uh, se vší úctou kdy je, se vší úctou třeba k Bendovi, který opravdu bojoval ze všech sil, tak... Uh, prostě ten rozdíl tam opravdu by měl být propasný. Měl by být, ale pořád je to League of Legends, takže se dá udělit uh, udít cokoliv, ale nedokážu si představit, uh, že suba spadne. Dokážete si to ty představit, Tome, že suba spadne? Sěpně Nebo vy, ne. třeba diváci, můžete nám klidně napsat, jestli si to dokážete představit, ale pro mě je to, pro mě to tak nepředstavitelné, jako že suba každý rok nepostupuje do playoffs, ale tak to prostě teď je. Mm, jo, já, i když ta série byla dost shaky, nebyla vůbec clean, tak pořád se to nedokážu úplně představit. No, myslím si, že nejme se to kvůli tomu, uh, kvůli tím jako menům a tím jako určitým očekáváním, nebo že bych si jako odprostil od těch men a od toho soustředil na ten gameplay, tak bych asi řekl, že si to umím představit, ale pořád ta subácká aura drží a uh, nedokážu, nedokážu, tady prediknout jinak, než že Suba by si měl obhájit to místo v první leze ale rozhodně musí přijít připravená do té, do té BO5, ať už tam budou mít Delta Seneca, a nebo Mavericks, že Mavericks zaskočili, DS, tak uh, určitě to SOBA nebude mít snadný, ale proklikali se k tomu poprvé a když to bylo jako docela dirty, bylo to docela špinavý, tak uh, věřím, že se k tomu zváno proklikat i po druhé. Hmm, tak uh, odpověď dostaneme v úterý, kdy se může stát něco buď nepředstavitelného a nebo tak se e Suba tedy v nejvyšší soutěži udrží. A kdyby se neudržela, tak třeba tam byly, nebo budou pak nějaký pokusy, ale to já fakt nemám páru, třeba vzít nějaký slot nebo něco takového, uvidíme, jak by se pak změnila ta e subácká strategie do příštích let, příštího období. No nic, míříme do Evropy, pojďme se podívat na Elisíčko který nám dalo už nejlepší čtveřici v rámci Samru. Je v ní jedno velmi překvapivé jméno. Jedno jméno v ní bohužel chybí a nebylo to úplně daleko ještě pro nás, což by bylo to druhé překvapivé jméno týmu. A taky nám to dál míchá boje o postup do season finals. Začal bych teda tím prvním, co se událo, nebo tím startem. V rámci toho nedělního začátečního kola tak zhasly šance týmu Heretics, kdy Giant X porazili Heretics 2-1. Proč je to možná smutný, nebo neúplně šťastný, je to, že to teoreticky mohla být Jankosova poslední hra na stage v kariéře. Jestli to tak bude nebo ne, to ještě uvidíme, ale když jsem se s ním bavil v, Michově, pardon, v Berlíně, tak byl poměrně nalomený už co se týče konce kariéry, Uh, takže to je první věc, která se mohla stát. A Carmine Core vypadaly poměrně dobře proti Mad Lions Koy, což se pak i potvrdilo v dalším duelu proti SK Gaming. Takže uh, tam jsme dostali možná konec Janko se, každopádně další velký neúspěch Heretics. MDK ty stejně máme na Season Finals, že jo, takže whatever. No a Carmine Core klidně můžeme navázat, než se vrneme na BDS Giant X. Karmín pak totiž postoupili přes SK Gaming a hrají top 4 v rámci Samru. Mhm, jo, jo, takhle nejvíc, asi musím začít u MDK, protože tam jsou ty emoce nejsilnější. Nechápu, jak je možný, že jeden tým dokáže jako hrát chvilku tak dobře a tak fajn. Většinou Early Games, protože MDK si získávají ty výhody a pak to jenom kompletně jednout, ale jako úplně to posrat. To je jako, to, to není možný, jako to, tu první hru MDK proti KC, Skvěle se na hra nic nedělají v Adle Game, jako klasicky KC, protože prostě zaspí a čekají, že se něco stane. MDK prostě vedou, mají všechno, co potřebují, a prostě nám do to rozběhnou, potom tu o redničku, to je, to je jenom, to je neuvěřitelná záležitost. A už jsem asi, uh, že dejme tomu, jak to říct, uh, už se a těším na to, jak MDK jako poserou další hru, že to je to jako zajímavý actually, že už to jako je, je takhle entertaining docela, Tomuhodu, ale je to, je to nemožný, MDK si prostě museli už dávno všechny vlasy za ty, ty hrozný chyby, co dělají. A tu sérii, já jsem pro MDK, za mě MDK měli mít tu sérii, ale prostě oni darovali KC. Ano, KC, když už teda dokázali zareagovat na ty hroze dánské chyby od MDK, tak uh, uchopili tu hru a dobře pak tým a dokázali uh, prostě hrát solidní jako Bloko, když to MDK předtím kompletně intnuli. Já jsem neviděl tu sérii SKKC, takže to je trochu škoda, takže nemůžu úplně zhodnotit. Tak na to navážu, každopádně jaká je ta forma? Ješ, ještě, ještě, že tady není filled up, že já bych se pustil zase do hádky s oběma dvou máváma. <laughs> teďka tady mám jenom tebe Tomíko a ty na mě nebýváš tak drsnej, takže teďka <laughs> se jako cítím, cítím se jako favorit. Uh, holy fuck, jakože ty to nemůžeš prostě brát jako odevzdanou zálozenou hru, tu první od MDKKC, jako KC klasicky čekali na spajky, ztráceli maximálně 2000 goldů v tom jako nejhorším bodě a jako dosa, oni tu hru tome skončili 19.5, oni byli úplně v klidu, oni měli 11-0 a no, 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 no. Jak no. jako jim to MDK odevzali, no. what the fuck? Tak to je, to teda jednou půjdu do války s tebou, ah. to, je, to je úplná blbost, MDK, to to byl win prostě, skvělá pozice, ale pak se to prostě zlomilo na tom medu a pak jako MDK udělali úplný hovno po zbytek ry, ale protože měli prostě proměnili tu dobrou pozici, kterou měli, ale jakmile ji neproměnili, tak Niko, že jo, v těch tým fightích se udělá Renek, to on to udělá víc a tak dále a tak dále, takže za mě právě z téhle série, proto jsem zvědavý, jak teda Casey vypadaly proti SK, že z téhle série, ano, Casey odehrály asi jedny z, z, lepších her, ale nemohl bych Casey vyloženě chválit z téhle BO, BO3. Mně se ten styl prostě líbil. Mně se líbil styl herem proti MDK. Oni nebudou mít absolutní páru, co dělat po 20. minutě, protože prostě teď to makro neumí hrát. <laughs> to je fér, zase, ne? a, po, a počkáme si na ně, protože jako druhá <laughs> hra, 29 minut, 20 k 5, 8 0 a před, prostě upejčil. Oni doslova, oni doslova jenom stáli pod těma obličkama a čekali, až to tam prostě MDK přijdou, až se pokusí něco udělat a pak je prostě zbančili, že jo? Jako, já, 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 chápu tvůj point, že takhle bys neměl vyhrávat evropský lolko a že kdyby si hrál proti jakýmkoliv jinému týmu, který umí hrát League of Legends, tak jsi šprdeli, že jo? Protože ti hoří báze ve 20. minutě a neudělal s nic a prostě jsi umřel jenom. A jako, nedej bože, aby Karmín Korb postoupili do mezinárodního srovnávání s tady tímhle. Jako to fakt ne, jo, to nikdo nechce ale proti MDK je to krásný. Já si jako stejným způsobem třeba, co si takhle uh, šery piknu hru, tak vyhráli proti MDK třeba Fanatic prostě uh, v elísičku nebo i mnoho dalších týmů, že čekali prostě, až se něco stane, až to MDK vyběhnou. Oni to skutečně vyběhli. To je to no. Prostě já, ne, já, nemůžu bizar prostě to, to si pochválit, protože podle mě tohle ne, nedává smysl, aby tohle prostě byl tvůj plán, jako říct si, tak budeme 15-20 minut dostat přes a pak to MDK jen znovu a vyhrajeme. <laughs> jako to, to... To, to, já nedokážu respektovat. To, že to došlo jako do toho bodu, tak jako Casey se můžu možná poplácat po ramenech, ale uh, nebral bych to úplně jako, jako velkou, velkou, výhru. Počítá se to, ano, no, Casey něco uklikali. Určitě padají líp než základní části. To jim jako nechám. Uh, je, to, je to takhle jako užitelný tým. Tak já nevím, jak vypadali, SK proti, jak vypadali právě proti SK, uh, jestli tam třeba podali výkony, které mě víc oslovili. Je to možný, protože na Twitteru jsem viděl, že docela dostávali chválu, zase to je často od fanoušku KC, takže tam je otázka jako, jak si to přebrat. Nicméně, vzhledem k tomu, i když jsem neviděl tu sérii SK Casey, tak vzhledem k tomu, jak vypadají BDS, tak jako pro KC, a i když jsem mi teďka jako zajítil za to, jak hráli proti MDK, nebo <coughs> že tak doufal, že jim to MDK prostě darují, tak BDS očividně porazitelní jsou, protože tam nevím, co se stalo a BDS vypadají naprosto ohavně. Škoda, že tam nejsou ti GX, protože GX jako měli dost dobře takhle narysovanou cestu do této trojky. Bylo to a velice reálné, bylo to blízko. Ta série proti VDS měli GX, a i ty dvě prohry byly dobře rozhrané, ta poslední hra to taky měla jít pro GX, ale pak prostě pokazili ten jeden fight u Barona, kde prostě overcommitli na tu zery. To byla mega škoda, ale je na krásný run od GX, to se pořád musí nechat. A to je právě to, mo jsem moc rád, že se ptáš tomu, protože tady jsme právě jako u když jsme jako u těch zházování hry, tak právě první hra, SK Gaming, proti Karmín Corp, tak ta byla opravdu nádherná. Tam to SK Gaming kontrolovali a pak prostě prohráli u Drakea, jako soulpointovýho. Tak pro mě jako úplně nepochopitelně fight a prohráli jako totálně giganticky, že tam to bylo snad jako... Oni, oni měli vlastně vyhraný fight prakticky pro sebe, pak tam naběhli a Vlady našel prostě úžasný game-winning play, ještě ve spolupráci s Alkanou a přetem prostě na hodně daleký range, s Jasonem, Ezrilem a Azirem. Jako to byla právě odevzdaná hra. To mě právě přijde jako opravdu ten hezký příklad, protože, ale zase jako opět, jo, Casey ještě ve 30. minutě, i když prohrávali třeba 12-4 na Kile, nebo kolik to bylo, whatever, tak byli pořád jako na bylo to o 3 litry. To znamená, že jeden fight to pořád ještě mohl vyhrát, Oni ten jeden fight našli, no. Ale to byla taky ukázková Casey hra v rámci výhry, že zase čekali až to inté Enemy Team a tady to SK Gaming brutálně pointili v tom prvním zápase. Jaký mind control, Casey? Jo, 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 Nesmíš vyhrát proti Casey Adle protože pak v 20. minutě si uvědomíš, a my hráme proti Casey, tak teď musíme něco posrát a dát jim tu proto jste, jsem s tebou i tak jako nesouhlasil, protože jako tohle byla posraná hra, jo? Ne, za mě nebyla posraná hra, která byla jako o dva litry ve 20. minutě, zatím jako Medline si dělali hezkou pozici ve hře, šer, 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 a nakonec to končí prostě docela debaklem, že jo. Ale tuhle hru, tak Karmínko vyhrál jeden jediný fight a to prohrávali celou hru. Tam je uh, ten Goldgraf, Vystoupal na 3,5 ve 31. minutě, pořád ale pohoda, a pak jenom vin, že jo, pro Karmín mm -hmm. Korb. Takže tam to, tak, tam to tak bylo. No a druhá hra, tak vyhráli SK Gaming úplně na pohodu. Tam SK Gaming prostě jenom stompli Karmín uh, Korb. Tam uh, vzali kompozici, která s early game hezky snowballila, nedostal se a před kde bylo to v pohodě. No a třetí hru, tak uh, ta byla první takhle kohodně jako decent hra, řekněme, od Karmín uh, Korb, kdy Vlady hrál výborně Lušna tam Vlady prostě zničil Niskyho na midlane Vlušen Ezil Mechapu upset, tak ten ten se hry. Rahel hrál docela slušně, ten ještě měl šanci to potahat, ale to side moc nefungovala, tam Renekton a Maokai pro SK Gaming nezafungovali. Kana hrál dobrýho Jace celou sérii, tady tam hezky fungoval. tak to bych si měl podívat. to je věc, co jsem chtěl zmínit, že individuálně, se bych Casey měl někde chválit, tak určitě lepší, ať už Kana, Targamas, se nám projevil Closer, taky už nezaostávat tak jako ze startu, kdo mě hodně zklamal. A ještě jsou trochu jako, jsou být schopni jako hrát jako tým a právě když prostě Kana dostane to bylo ten silnej pick pro něj, tak se teď může urvat, což, což je huge, to je, to je docela velká hrozba, když jako se Kana, Kana rozhrál rozehrál i do té série proti BDS a jako Kana Adam, tak na to se mega těším, to bude, to bude, to bude hrozný banger, to bude super. Mm -hmm. Ale jako já jsem právě překvapený, že nesleduješ každý zápas Kany, nebo každý zápas právě Karmín Korb, takhle pod drobnohledem, protože oni hrajou pro tebe to sezónu. Jako. a ty, no, ty no je moc Norvež. pro mě. Jako. No tak a a dobře, ještě ten jas... Uvidíme, <laughs> si to Kanou Jace jako zachrání, to, co jsem viděl proti MDK. <laughs> no každopádně je tam jeden důležitý fakt. Karmín Korb jsou v top 4 LEC právě teď, v rámci Samru. To je teda něco v rámci téhle oddělené zprávy. A teď se můžeme dostat k BDS, protože bohužel to máme Giant X, Jacky co mohl, hrál opravdu parádně, ať série proti Heretics nebo série proti BDS. Sám se potom trošku bičoval na uh, Twitteru, že měl pocit, že byli GX třikrát v, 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 v pardon, v výherní pozici, ale pro mě to jenom jednou. Každopádně BDS nevypadali tak dobře a škoda, že to Giant X nevyužili, protože Tamto to okínko bylo otevřený. A je to fakt, je to smolný, protože tím by si to Giant X už prakticky pojistili, nebo k tomu se dostaneme, k, k tomu pojištění, ale spíše, ne, lepší je říct to jinak, měli by to ve vlastních rukou. Takhle, takhle by to bylo lepší říct. Mm -hmm. Jo, je to, je to tak, je to takhle smolný. Já jsem hlavně chtěl vidět GX i do tebe opět, protože ten X. jejich růst je dost super a docela uchvatný jde vidět, že GX po těch změnách, které vypadaly uh, s Juhanem, kde jsme možná čekali nějaké lehké zlepšení, ale není nic zásadní. Nebo já jsem se věřil, že GX vlastně s Juhanem budou jako víc solid. U Antonio jsem se taky stejně nebyl, ale Antonio velmi mile překvapil a ta nejvyšší evropská úroveň mu takhle sedla rychle, že jo. Máš jasnou tu týmovou identitu, to si myslím, že je taky super. A Jackis dostává prostor na těch šampionech, zase ta meta celkově sedí Jackisovi, což je super. Patrik Sorez hrál pár dobře a vlastně celkově to takhle funguje a GX ví co dělat. Takže v té BOPC bych je právě favorzoval proti KC, Tam bych je viděl klidně, že by to dotáhli do té top trojky a to by bylo skvělý pro Patius s Jikysem. Ale teď je tam nepříjemná obava, no, protože pokud KC vyhrá nad BDS, což je víc než reálný, vzhledem k ucházející formě BDS, kteří možná vypadají, ještě asi, ještě mám z nich jako horší pocit než KC, nevím vůbec, co se jako v BDS děje, je to, je to extrémně, extrémně zvláštní, jak tým, který hrál tak mega dobrou základní část a vypadal jako top dva tým reálně, společně s G2, tak jak, ještě jsme tam teda měli SK vysoko, ale, takže tak jako byl super, ale ten způsob, jakým BDS zvládl vyhrávat na makro a hrát zase tu sofistikovanou hru, to se to prostě mě jako takhle vždycky osloví, když BDS to dobře najdou a ty to BDS absolutně ztratili. A pokud KC vyhrajou tuhle BO5, tak GX nebudou v sezónním finále, protože že chvilku jsme se bavili o tom i s klukama na castu a že KC musí být druzí, aby postoupili, ale to není pravda, protože tady, jak je napsaný, tak v tom letním splitu top trojka se kvalifikuje do toho sezónního finále. Což znamená, že KC stačí vyhrát jenom teď ten jeden zápas. Jo, léto má opravdu velkou váhu v tomhle. Jinak, když jsme ještě u té série Giantex a BDS, tak uh, je potřeba říct jako důležitou věc, ať, ať jsme čeští fanoušci nebo ne, tak uh, jako brutálně se to Giantex můžou sami, protože to, jak zahodili hru číslo jedna z 6,5 tisícového goldového lídu, tak je trestuhodné. Navíc uh, tam byla i uh, Soulpointa, bylo tam prostě všechno, ten setup byl moc hezký. Byly tam dva baroni, by the way, pro Giantex. Holy fuck, oni prostě. To jako, když nedokážeš vyhrát hru ze dvou baronů, tak prostě blbý. A je to to, co stálo, Giant X postup do této 4 velmi pravděpodobně. Kdy je ta druhá hra, tak ano, ta byla super, ta byla moc hezká. Třetí hra. Kajna vyrovnaná, Kajna nervózní, ale pak už se to snowballilo brutálně proti od 23. minuty a pak od toho barona proti právě Giant X a ve prospěch BDS. No, zatracená škoda, to k tomu potřeba říct. A k tomu postupu, tak jako Karmín Corp určitě porazit BDS můžou, protože BDS tak opravdu nevypadají tak dobře a hlavně Karmín Korp zase budou čekat a oni jako, ať se nám ten styl líbí nebo ne, tak aspoň ho mají a dokážou ho dovádět k vítězství. No, tak jestli BDS najdou nějaký rychlovky, tak, tak, by to mohlo být problém. Tome, predikce na Karmín Korp a BDS. No. Já zůstanu o BDS, ale dám jim 3-1 a budu prostě přát, že Jackie se tam dostane, já mu věřím. Jo, já, a kdyby se o toho BS, tak pořád si myslím, že BDS, když mají formu, tak jsou skvělý, výborný tým. Teď ji nemají, ale BDS prostě ještě chvilku zpátky dosáhli Vision, o kterých se KC v rámci toho gameplay můžou nechat jenom zdát, takže proto dávám BDS. 3-1, myslím si, že se voklepou, se že prostě nebudou možná hrát tak úplně svých 100%, ale jestli budou hrát aspoň jako 70, 80%, tak si myslím, že by si měli poměrně pohodlně zvládnout. Doufejme, ale zase příběh by to byl krásný. Přeju to hodně Klouserovi, velký sympatiák. Myslím si, že zrovna jeho příběh je tady tím nejzajímavějším, protože přišel do. Rozpale organizace, kterou prostě všichni nenáviděli, fanoušci nenáviděli, nadávali vlastní fanoušci, tak e, ti byli taky dost proti, ale vytáhl to až do této 4, no tak aspoň fanoušci Karmine Corp teď mají radost, a pro Closera by to byla bomba, no tak uvidíme, jestli se to podaří dotáhnout. No a takový hlavní radostný téma dneska. Fnatic po 850, myslím, 4 dnech, jestli to pamatuju správně, porazili G2 Esports v BO5 a to byla zatraceně dobrá biopětka pro diváky. Jako, hele, herně občas taky nějaký flux, jo, taky občas divočina, ale škoda, že tady není filda, protože to je taky další věc, na kterou jsem se moc těšil. Jaký to bylo vidět v páté hře, Lokin, Renekton, Nidalý, a pak takováhle dominance <laughs> Razorka na té Nidalce, protože, ale já jsem z toho hrozně užil. A Razork individuálně, jako možná by mohl být v současnosti, Talks uh, s tím, jestli on a nebo Jajk je ten nejlepší evropský jungler v LEC, protože Razork individuálně sype mu to krásně a je to obrovský obrat oproti tomu, kdy já jsem volal, jako mnozí si to určitě pamatujete, rok, rok a půl potom, aby Razork uh, byl s fanatiku odejít, aby tam přišel někdo jiný, že Razork ten tlak tolik nezvládá, ale Razork teda, když má slinu, tak to vypadá skvěle a i díky tomu ta BO5 byla parádní. Možná Nejzajímavější na té bo bylo sledovat uh, máru i Kepse, protože jí nebyli tak úplně přesní v té BO5, kterém se kopilo hodně chybiček, ale velká bitva junglerů, velká bitva top lanerů i na botu. To bylo zatraceně zajímavé. Mm, jo, jo, ta série byla naprosto byla boží. Neviděl jsem ji úplně celou, ale uh, už jenom to mála, co jsem, nebo některé ty hry jsem viděl celý, které mám takhle kousky, tak uh, to bylo to bylo skvělé. Jsem rád, že Fnatic takhle nebalí s tou nedalí do té páté hry a že se takhle jako rychle chytli toho, OK, tohle může fungovat, sice to může být riskantní, ale jo, jako bany na milion má že jo, to je poslední uh, mapě, jak se na to takhle vyvrbilo. ta já tady rovnou ještě dobře to mezi mm -hmm. Ale Renek to nedalí, kteří pak dominovali, no a sice v tu hru nestíl na botu, ale to je Jin, že jo, ten to zvládl stabilizovat a Fnatic pak ta Dvojici dvojice nedalý Renekton dotály k tomu vítězství. Jun byl velice dobrý, no a taky jako občas tam třeba s tou Keaton, že tam byly nějaké chybky tu hru, pak ty šílený late game scénáře, ale zase i no a teďka je velkým kariším pro, pro Fnatic, a to Fnatic samozřejmě opotřebují mít tady v téhle formě a hodně dobrých věcí, jak od G2, taky od Fnatic, ta série mě celkově udělá radost, jak tam byly rychlejší hry, byly tam pak ty šílenosti kolem těch Eldru a pušování, že jo, už v báze. To byla, to bylo hodně, hodně brutální. Takže takhle velice zábavný. Byl tam i Chase od BBho. Ten byl, ten byl moc hezky zahranej, takže shoutout taky dávám. A celkově byla tam hlavně ta diskuse, že jo, o tom, co je ten správný metarit uh, nebo samozřejmě záleží, protože vždycky odpovídáš podružně na ten draft, ten draft neskládáš jako celek, ale jestli se oplatí hrávat ty Triple Marksman kompozice, jako nám G2 takhle demonstrovali s tím Varusem na top lane, že jo? Nebo jestli se víc oplatí hrát víc ten old school, po kterém šli Fnatic, což je většinou Nenekton, Renekton, Orn, takové věci a nehrání těch Marksmanů na top line, takže takhle ty odlišné priority nevím, jestli to, že Fenerbahce tak vyhrál, to znamená, že jo, lepší je nehrát Max na to hrát prostě ten setup z top lane, ale dál tahle diskuze stojí a i když jako ta Marksman meta v tomhle nás už trochu ubíjí, tak uh, jsou tam pořád jako otazníky, které nejsou úplně vyřešený a každý tým tyhle specifika bere trochu jinak. To se týká hlavně těch jungle a top lane picků, že jo. Mid a bot máme docela vyřešený, tam si nemyslím, že Můžeš být jako nějak extra zajímavý, uh, ale ty top jungle kombinace, ty, když se podíváš tým od týmu, tak vždycky to skládají nějak jinak a to je pak naprosto stěžení pak pro tu samotnou hru a pro to, jak vypadá celý ten draft. A to je hlavně jako z důvodu toho, kolik je otevřených možností teď do jungle za mě, protože jako to, že teď v džungli momentálně jsou dobří čempové, jako je Sejuani, Maokai, stejně tak jsou dobří čempové, jako je Zira a jako je Brand, a stejně tak dobří jsou čempové, jako je Ivern, že jo, momentálně. Nidalí prostě, která se tam teďka najednou sponula na další tempo jiný čempion. Je tam dobrá Lilia momentálně například. Prostě šíleně moc možností. Vaj tam zůstává jako možnost. Kindred taky vydáme. Prostě ta jungle meta je brutální. Tam jsou čtyři různý typy čempionů. Můžeš hrát jak enchantry, tak snowball čempiony, tak klasický tanky, tak klasický farmící APčka. To je prostě banger. Je Tam jediný, co chybí, tak je Kazik s Rengarem jako v současnosti mm -hmm. a máme to úplně všechno, že jo? Takže o, za, mě, za mě bomba. Za mě to vypadá pro jungle a pro zábavnost teď momentálně kompetitivního LOLka skvěle. Takže těším se, jak nám to bude dál vypadat. Jinak, když jsme u té série Fanatic G2, musíte vidět, jestli jste neviděli tu třetí hru, jenom takhle ještě dám na závěr. To je hra, ve který uvidíte 0-10 Renektona v podání Broken Blade. Uvidíte tam tři Elder Draky, z nichž dva Elder Drakey měl tým, který nakonec prohraje, což je taky banger. Čtyři barony! kdy teda na barony nakonec vyhráli Fnatic 3-1, ale prostě uvidíte tam čtyři barony, je tam milion flipů a hlavně uvidíte za těchto všech situací ve 45. minutě vyrovnanou hru, prakticky dead even. Takže opravdu neskutečný zápas a neskutečná zábava, musíte to vidět. Vřele doporučuji. Je to taky hra, kterou brutálně potál Noah. Pokud jste někdy vidět monster performance od Noaha, tak jo, Caitlyn tak byla v téhle hře opravdu, opravdu neskutečná. No. no. a top 4 tak se nám tedy odkryje v rámci tohoto víkendu, kdy my jsme se už bavili o Casey BDS a věřili jsme teda BDS. Ale jak nám to dopadne úplně, protože pak tam máme G2 čekající a Fnatic čekající. Dokáží to Fnatic dotáhnout, dokáží konečně urvat ten evropský titul. To by totiž znamenalo, že se Nightshare stane nejúspěšnějším českým trenérem, pokud jim teda už není. Protože musíte pořád brát potaz to, že uh, Nightshare tak uh, se dostal na světový šampionát, dostává se pravidelně takhle do těch topek, ale pořád nemá ještě ten titul. Hmm, hmm. Jo, já bych pořád viděl asi, když je to Amerika, tak bych viděl výš, který jsou jako double titul a ten Sigran z Under Thieves, který, který takhle dokázal. ale pokud teď Tomáš vyhraje, tak, tak možná už by to převýšil. Myslím, že to je o tom to prostě teda všechno takhle uhrát. A já, já věřím, hele, jako kdy jindy věřit ve Fnatic, že porazí G2 znovu než teďka. Jako ta BO5 byla mega vyrovnaná, ano, G2 můžou samozřejmě průvnout a přijít silnější proti týmu Fnatic a otočit to, ale teďka prostě uh, je, je, ta šance, kdy nemusíme být nějak dozonální a prostě říct, že Fnatic nám před chvilkou ukázali, že to jde, tak uh, proč by to nedokázali znovu, takže já to tam, já to tam, já to tam vidím, Fnatic, hlavně zase, i když za začátku splitu to byl takový klidný start v rámci toho herního projevu, tak teď Fnatic zase jako hýbou se srdíčkama svých fanoušků, hlavně jako třeba se tvým, že jo, protože jsi velký panda týmu Fnatic, tak uh, už bylo době, <laughs> tak Fnatic chvilku to vypadá, že hrajou skvěle, pak zase hrál na hovno, prohrál proti Liquidu a teďka porazí G2, to jako je, jaký, jaký fanatik dostaneme příští týden, že jo? Tam prostě nevíš. Jo, je to je to, to, co vlastně říká Říkal i Nightshare ve videjku Fnatic, že Fnatic mají největší problém s tím, že hrají do levlu svého soupeře. To znamená, že jakmile hrají proti Liquidu, tak mají problém prostě dostat se on top a hrát dobře, ale jakmile hrají proti G2, tak si věří, že je prostě porazí. Je to docela zajímavý problém pro který oni teďka řeší. Je zajímavé, že to fakt potvrdili a že se jim to teda opravdu takhle povedlo. GX, ale SK, GX a SK ale porazili, takže, takže nice. A no, jo, prostě co se týče uh, Fnatic, tak uh, doufejme, že aspoň ten titul urvou je nuda, jak to vyhrávají for G2, že jo. A uh, vždycky se tam jeden ten tým za sezónu objeví, který ten fluk nějak vezme, ale uh, Fnatic opravdu dlouho nevyhráli, abych jim to moc přál. Tak uh, doufejme, že se to zadaří. Už jenom kvůli českým klukům, že jo už kvůli tomu návratu na top pro máru a taky konečně tomu titulu pro Nightshara. Bez nějakého biasu si myslím, že je málo lidí, co si ten titul zaslouží víc, než třeba právě Nightshare. Ale za to, jak provedl snad až jako znovu zkříšení Fenetiku po těch velkých krizí, kterými se procházeli. No tak nám dejte vědět do komentářů, jak to vidíte vy, to vy vrcholení lísíčka, jak to budete prožívat, je to už tenhle víkend 28. Se dozvíme vítěze a já věřím, že to bude bomba, že se dočkáme tedy vítězství našeho snad všech oblíbeného týmu. Díky tomu, že tam máme ty český kluky. Pojďme dál na témata, které už jsou takový jako oddělenější, když se teda dostaneme už z toho teďka chvilku e-sportu. Protože hlavním tématem takhle počním dílu je to, že dostaneme e-sportovou olympiádu. E-sportová olympiáda tak byla teda ohlášena, byla teda vyhlášena jako oficiálně schválená Mezinárodním, Mezinárodním olympijským výborem. A tenhle díl se nebudeme bavit o kontroverzi, protože ano, opět ty olympiády budou v Saudské Arábii. Dokonce by tam měly být až jako na pět let, že třeba do roku 2030 a vždycky by tam měly být v Saudské Arábii. Takže hele, o tom se teď asi nebavme. Ale pojďme se zamyslet nad tím, jak vypadaly nejsilnější reprezentace, protože by se hrálo za pomocí národních reprezentací. Já jsem jako hrozně doufal, že se to někdy stane. Takže zase nějaký kontroverze bokem, olympijský výbor bokem, jsou to šmejdi prostě, co se týče pak situace v Saudské Arábii, už to tady řešíme prostě měsíc v kuse, jako nebudeme to posouvat dál, ale já jsem nadšený, že uvidíme reprezentace. No a tak jsme si říkali, že bychom se podívali, jak by vypadala česká repre, za prvé. A za druhé, jak by vypadaly nějaký další silnější reprezentace, pokud by jsme je tam měli. Takže se na to pojďme společně mrknout. Česká repre totiž podle mě jako docela straightforward. Já no, mám pocit, že jsem se vypl. To, co jsem si sdílel ten svůj dokumentík, takže já se tam musím zpátky dostat. No, česká repre by byla jako straightforward asi na jedné pozici minimálně, což by mělo vždycky být na Midu, kde bychom měli mít prostě Humanoida. To je asi. Jo, jasný. na dvou. A, a Karzio, asi co? Ještě. V rámci těch dvou. Takže bychom měli mít Humanoida Karzio. Tam máme Denika, že jo, na supportovi. Tam asi jako. O tom žádná. Mm, no, jako. Asi, asi asi ne, no. Jako kdyby třeba Kamel měl dobrý split, že jo? Kdyby Kamel prostě byl. Cože? Já, já to budu plíst, na no, nic. <laughs> nic si hrál s divočákem Kamilákem, já se vědou, ale... Já jsem se nad tím vůbec <laughs> nezamyslel. No, to je pořád prostě, že jak bereme ty hráče jako celek, tak prostě jenom jo, jsem jmenoval... Teď to musím to CZSK rozdělit, což je hrozně těžký v hlavě. Hele, už to tam máš vedle, máš to tam. Jo, prostě. dobrý, teď už mě to nebude plíst. Jo. Takže tady je prostě jasný Denik, o, to, o tom žádná. Takže yes, do jungle yes. do, do tak máme ta, necháme tam Jekyho za zásluhy, za, za prostě za ty zkušenosti. Kasi, No, bylo by to asi mezi jekem a severem takhle, co? Protože Savero právě je docela taky zajímavý jako talking point teďka v poslední době, že jo. Savero jako taky může být nebezpečný, Ale hele, já bych na olympiádě ještě, na té první bych nechal Jekyho, Severu mm. včas ještě přijde. Mm. Ten, jo, ten ještě taky, přijde, taky si takže. Jeking. A, a Robo tam podle mě není něco, co řešit. Jo, jo. To je... A jo, se stává docela, no. No, jenomže problém je, že jak si u ostatních států, no, uvidíme, jako, tam to taky problematický. Potom vy jste na chatu, na uh, Rivčeku, tak uh, jste psali, jak by mělo vypadat ideálně Slovensko, protože tam já jsem se inspiroval, uh, protože u Slovenska tam to samozřejmě může být uh, pak máme toho sváču, co nám to tady vypsal. Tam to může být trošku komplikovanější. Na to topu tak tam měl být Kyo, že jo? Tam si hmm. myslím, že asi nemáme tolik možností. Pak máme tu slovenskou. Pak neoná, Kamila na botu. To je to jediné, co tak jako můžeme vědět stoprocentně. No, no a, a... Pak to bude hrozně wild. na Pak je co? to wild, no. Jako Neznámý pořád by měl platit za největší kvalitu v angli slovenskou. Mm -hmm. Ještě teoreticky by tam mohl být jako Goxy, ale víš, se, to už je druhá liga prostě. To úplně nevím, jak by si Goxy zahrál proti třeba Číně a Koreje <laughs> následně. Jo, neznámý je vodost lepší než Goxy teďka, takže no, to se jako... vidět. To neznámý vyhrál pěkný split v Masters, takže yes. to se počítá. Uh, no a teďka otázka, co na ten myt, že jo? Semajk, Samyáza. Tam jako opravdu není nějaký velký výběr. Jo, no. no. Já vůbec nevím, jako prův... nesleduju, Semajk hraje italskou nějakou ligu, ne? Jo, hele, já bych šel možná po uh, potom, po Sváčovi prostě. Ano, my bych tam dal Semajka. Já se podívám, co Semajk teďka hraje. To je jako velká historie taky. Semajk hraje v Eco Academy, což je Itálie a je to teda ten je napsaný, že to je jenom Italian tým, oni tady ani nemají. Nehrou první? Itálii? L.I.T., že jo? Hmm. Seven season of Italy's National League. First season. Jo, to je totiž rebrand po PG Nationals, takže on hraje první Itálii. Aha, no, se Majka uvidíme v tom, v MMA Masters. OK. Se Mike postoupil z Eco Academy ze čtvrtého místa v Itálii. To, to tam se to asi máme to takhle. místečko, no, s takovou, ale... Dobrý, tak to máme vyřešený, jo. Tak, teďka vlastně jako ty nejzajímavější pickles, jo, který tady, tady máme. A to je Čína a to je Korea. Máme hodně široký výběr, hlavně v Číně, že jo. Já teda, jak nesleduju LPL, tak se tady nemusím říct sestavy, ať se trochu zorientuju. No takhle, jestli chceš... Ne, nemáme chylduji, jako experta na LPL. No hlavně, jestli chceš jako uh, dobrou sestavu uh, s z čínských hráčů, uh, ve, jako čínskou repre, takhle, tak uh, se koukej hodně do týmu, kde hrajou s Korejceva. No, to je takový jako no. základní pravidlo trošku. A možná se asi bude stačit podívat, že jo, do Group Ascent jenom, uh, což by mělo, protože já si myslím, že v Číně na topu tak jako 36 nebo bin, ale bin určitě hraje lépe. Já tak rovnou koukám, že bychom postavili celý byli byli. Je to, je to možný, no. To by měl být Bin, Jun, Way Night, Elk. Otázka je, jestli Yagao ještě z GDG, jestli Missing. By tam mohl zapnout Gala, že jo? Z LNG taky do toho může promluvit. Ale Elk hraje fakt dobře, no. Uh, jo, dá bych tam Bin, Jun, Night, Elk, on. Prostě Čína by poslala byli Billy, Billy jakožto reprezentanty. Hm, jo, já nám se taky zajímavých men, třeba z uh, OMG nebo border a tom, co se daří, tak jak ty hry vůbec nesleduju, tak, uh, tak mohl by tam být PP za shoutout, jako za jméno, víš co? <sled> jo, aby ti udělal radost prostě. Já bych tam mohl chtít procpat Angela, ale nighty night and night. <laughs> Je to, jo, tady do toho já nemůžu mít moc, moc input, aniž bych va vařil z vody, no. <laughs> mm. To stejný hlavně, ale řešíme, že jo, v Koreji, jako Jaký je angle tam prostě poslat Genji, i když uh, T1 teďka vyhráli, teda uh, šampionát v Arábii, ale jako T1, v Koreji třeba teďka T1 mají mimochodem pět zápasů, uh, jako oni, oni mají pět pět skore, by the way, jo, a mají tři zápasy streak, já nevím, jestli to, má, jestli to, víš, ale T1 prohráli 0-2 proti Hanbě, no. hlavně prohráli 1-2 proti Firex, což je důležitý tady říct, a Bro porazili 2-1 a prohráli 1-2 proti Hanvě, takže tam jako jsou problémky. Hmm. No, tak za prvý, jako asi Faker, jako si nemůžeš do, ne, dovolit neposlat, ne? <laughs> no sure, ale zase máš tam Chovy, Právě. Hmm. Právě, jako jdeme jenom podle výkonu, podle formy. Ano, čově je prostě lepší hráč než Faker. Teďka. A nebo prostě přijmeš to, že první korejská repre na olympijské hry volku pojede prostě bez největší e-sportové legendy. Já to si myslím, genie. že jo. jo. To musí být. já si myslím, že to musí být. Hlavně ta sestava prostě musí být jakoby uh, fakt uh, jo, komplet, protože já tam dám i Lahenze. Prostě uh, oni mají 11 0, že jo, v LCK a hrajou prostě skvěle, no. Tam podle mě není moc očem. Hlavně, uh, jestli se nepletu, tak Genji ještě nestratil jedinou mapu. Ne, jednu mapu ztratili. Genji ztratili jednu jedinou mapu. Lasíky. To ani nevím kdy, ty brdě, to musí být někde na startu. Ne, ne, teďka proti DK. Teď proti DK ztratili jednu jedinou mapu. Takže... Já ti nevím, no. Tady hmm, bys podle mě to dává smysl, že ty bys byl jako v hrozné nevýhodě, kdybys prostě měl, neměl ten celý stvej tým. Vzhledem k tomu, že, že když v volku nemáme jako ty národní soutěže a tohle bude by bylo poprvé, co si ty týmy takhle, nebo tak měli jsme, že jo, nějaký, ale to bylo jenom jako menší, menší záležitosti, tak ty by se automaticky znevýhodňoval, že jo, kdyby to prostě lepel dohromady, že může být rostomilý si říct, OK, tak tady třeba dáme, jo, já nevím, třeba Gumauši, jo, místo Pejze, whatever, nevím, jak teďka dobře hraje Gumauši, tak by se s tím prostě narušil tu, tu týmovou synergy a to nechceš, pokud plánuješ vyhrát, takže dává jenom smysl prostě Eknouci jeden tým, který vypadá nejlíp, ti Genji jsou jasní, ti teda, možná ti BLG, ale jsou tam další týmy, které to mají dobře rozehraný. Ale vlastně míchat, to nechceš, no, tady. Yes. Tady bych to teda nechal, uvidíme, jak se pak budou rozhodovat ty týmy. No a jak to pořešíme dál, že jo, v rámci zemí? Teďka nemusíme stavět jako sestavy všech zemí. Klidně to budeme stavit tak nějak průběžně, ale zajímalo by mě, jaký země bychom tam viděli nejzajímavější, že jo? Protože takhle zničky mi napadají ty velký, jako Tajván, USA, Kanada, napadá mě Vietnam. to stejný tak může být zajímavá Brazílie, která taky je velký region Evropy, že jo, Francie no, Francia, rozhodně. že Francie. Dánsko taky, to bude docela krekt. Španělsko, Dánsko, Ně Německo určitě taky bude zajímavý tým. Potom Polsko, určitě nesmíme zapomenout, tam se to taky poskládá velmi zajímavě, Švédsko tradičně, silná země co se týče hráčů. Musíme mít někde reklase, že jo? Přesně tak, <laughs> musíme tam někam dostat. Japonsko ještě. se týče Evropy, pa... no Portugalsko tam těch hráčů tolik není, když teďka přemýšlím nad Evropou, Velká Británie, tam to taky úplně nevybuchuje, ale ta Cade by si mohl zahrát, že jo? <laughs> Takže uh, můžeme, dát, můžeme dát Red Británii, King. Zpátky. Red, Red, tam by hrál Cade uh, tam by hrál uh, uh, teď mi vypadalo to jméno, Advien, že jo, by tam hrál, ten je taky Brit, no. Takže někoho bychom tam určitě poskládali. Co so Isle of Man reprezentace. Uuu, uh, jestli jsou hráči z Isle of Man, To je organizace. <laughs> nejde ne? se hráčů League of Legends. Isle, Isle of, of Man. Man League of Legends players. Můžeš to? <laughs> uh, nebo tyjo, nebo nějaký Wales, tam by mohl hrát Videos, ne? ten myslím, že občas řekne něco. Nějaký... Tak to je Británie, to počítáme tam, to je okay. A jo, to je v pohodě. Tady, Digital Isle of Man, meet our esports team. <laughs> Měme nějakou reprezentaci nebo co? Ty <laughs> Oni už mají repre možná. Ale můj Isle no, of Man tím, nás předběhl. Jo, Singh, že jo, vlastně, je taky Brit. Mm -hmm. Ale tam už je s ADVNem v kombu, ten by se musel nějak no, By nešlo nic. Tak či, já si ještě otevřu, ještě než přeskočíme všechny ty týmy, já si ještě otevřu Elizíčku, jestli nás nenapadne uh, nějaká... A budeme to stavět postupně. V dalším díle se podíváme na další reprezentace. A třeba to ještě upravíme. Zatím nám dejte vědět, jaký repre byste preferovali vy, českou, slovenskou a čínskou, korejskou. Protože to jsou zatím ty hlavní lavolami pro nás. Tak. Mm, jo, já bych pak, kdybychom skládali ty další, tak značně projevím svůj nedostatečný přehled o těch, těch hráčích, o kdo je odkaď. A do to poslepujem. Jo, jo. Vidíme, co Filda nám řekne na čínskou repre, jestli by to mělo být teda BLG a nebo se oplatí zauvažovat jiným týmu, no. Ale nedává smysl ty týmy rozdělovat, že kde je máme takhle. Kdy, kdy jo. můžeme mít prostě celý tým. Jasně, že v Česku, jo, humanoidová karzo kvalita tak ta převyšuje tak moc, že ty entropik rozdělíš. Ale i v rámci tohle by stálo za úvahu jako spuky. Ne, teda, to není Čech. Tak no, no vidíš, tam no tak tam musí být týky. Tak tam nejde s ním, tak moc hýbat. no. <laughs> nejde, no. Uh, by the way, uh, ještě jsem přidal nizozemsko, Belgii a Řecko, taky teoreticky můžou být zajímavý týmy. A uh, pak budeme muset přidat ještě nějaký zahraniční, samozřejmě. Mexiko by mohlo být možná zajímavý, co mi tak napadá. Uh, jinak, uh, co se týče těch, uh, té Velké Británie, a tak Velká Británie je vlastně pod olympijským výborem jako Velká Británie, on tam není jako Anglie nebo Wales, jo, nebo jo, a tak. Jasný. Takže oni by stejně museli být Velká Británie. Ale well, být... Isle of Man by mohl být Isle of Man. Doufejme. <laughs> <laughs> uh, Slovinsko může být, jo, tam ještě Mickey a třeba ta... Mi Mickey a a ten a Nemesis. Co mm -hmm. ze Slovinska? Takže teoreticky ještě Slovinsko by mohlo být zajímavý tým. Kurně, ale já bych... já se fakt těším, až tohle bude. Já jsem tohle chtěl hrozně, hrozně dlouho, už jsme se tam tady moc krát bavili. Tak doufám, že to bude stát za to, no. Řeknu to opět, abych držel, aby se snažil být jako nepokrytec. Uh, je mi opět jako jedno, že to asi bude v Saudské Arábii a se fakt těším, až tohle bude. Jo, tohle... je to turnaj volku. A pak asi, no se zvědavej, že jo, kdy jste první takhle vlny nebole, se to pak prostě jenom usadí a furt asi budou důvody, proč s tím nejsme, proč nás to žeštve a proč nám to není jedno, ale asi tímhle směrem se to bohužel hýbe, no. Jo. Hele, mě to seré, ale těším se. To je můj oficiální stand. To je fér, jo, to, je, to je velice fér. Věc. Turecko Austrálie jsme ještě nesměli opomenout. Ty taky budou jako zajímavý. Rusko taky určitě, pokud ale Rusko bude mít povoleno uh, soutěži, což já, já doufám, že ne. Takže ho tady dáme takhle krvavě červeně. Hajzly, ale uh, možná budou moc. Ukrajina, nevím, jak je na tom v rámci lékofliny ceny. Ale jelikož Ukrajina byla uh, v rámci uh, toho dohromady regionu, že jo, a měla tam hodně hráčů, tak by to teoreticky mohlo být možný. My jsme měli u, pár ukrajinských hráčů třeba u nás, kteří nebyli úplně špatní. Mě máme silka, že jo, jestli se nepletu, takže... Jo. těch jo, on, má tam... teda tu, on má na adresu španělskou vlajku, protože je dlouho ve Španělsku, nemáme takového. Jo. jo, aha, takže. Já už jsem zapomněl, takže já nevím, jak to přesně má. Jo. Jsi se jako narodil v Ukrajině a pak se dlouho, ale už je ve Španělsku. Jo, má, uh, narodil se na Ukrajině, ale má teda španělskou národnost. Jo. Tak, ale i ukrajinskou, má tady obě. Takže, jo, takže a asi a Ještě bym, asi si nějaký, že jo, Blízký východ, že jo, prostě arabská liga, tak tam asi, když už to máme teda jako Saudská Arábii, tak tam v rámci IRL, že jo, taky silný týmy. Yes, Nevím, jak ráby. je to z těch zemí, že jo, protože tam jsou podle mě ty týmy hodně jako takhle namixované v té arabské lize. Tak takže tam se tu budeš asi muset hodně jako tahat dohromady. Já se podívat na Arabian League, jak to tam vypadá. Oh, summer Split. Tak, tam je to hodně namixovaný. Tam je hodně hráčů z Arabie, je tam hodně egyptianů. Uh, jsou tam Libanonci, tak koukám, že Egypt by mohl něco postavit, určitě? No, ně Turku A tady jsou i Tunisané. Hle, ty, jsou, tam, jsou tam Tunisané a jsou tam Egyptané ještě navíc hodně. Těch by se tam vlezlo dost. Ale dál už ty národy jsou tam teda vhodně, hodně pomálu. Takže zkusíme ještě Egypt. Tunisko. No, a států máme hodně na Samozřejmě tam budou kvalifikace. Jestli si pamatuješ, jak jsme probírali, že jo, uh, kvalifikaci na Asian Games. A byly tam ty kvalifikace, že jo, uh, týmu, uh, který jsme prostě nikdy, nikdy, ani jako státy, jako netušili, že by mohli postavit hráče. Protože tam je, že jo, tam byla, jo, tak Indii tam můžeme dát rovnou, byla tam Malajzie, hmm, Chinese jo, Taipei, jo. Kazachstán, Macau, Maledivy, uh, Palestina... Uh, Spojené Arabské Emiráty a tak dále. Takže tam to byla velká zábava. No? Jo, jako bude, a to, bude to hodně to je. pestrý. Tady v jsem se dávě, jako kolik jak bude vypadat ten formát, že jo? Doufám, že ten formát bude lepší, než to, co jsme měli na EWC. Protože to byla hrozná škoda, kdyby konečně teda bylo to lolko a ty a sporty na opravdu. Ani tam jinak nebudou, že jo? To jsem takhle zaregistroval, že teda co aspoň, nebo to ten stance proti střílečkám, že je to prostě násilný. A jako aby ten formát stál za to, no, protože EWC, tak to byl jako takový formát o ničem, no, tak snad nás to, snad nás to nesklame, aby to nebyla nějaká taková rychlokvaška, že jo, jako to EWC. Ale mm -hmm. Hele, já věřím, že jo, že to bude postavený dobře, že se budou týmy snažit. Mimochodem, tady už máme, teda týmy snažit, ty organizátoři snažit, aby to bylo super. Tady koukám od Ananase, že už tady dělám, mimochodem, tabulku týmů pro zábavu, který by mohl plnit. Takže pak se na to v příštím díle podíváme pořádně a zaplníme si to taky. Koreu tak má uh, takovou kombinaci. Uh, Gen.G a T1 vždycky jako s... má tam Keryu třeba místo Lahence, to by asi jako dávalo smysl. A má tam Vipera jako ADCčko. Takže tam třeba věří víc Viperovi. Jo, tak to asi uh, dobří, ale to fakt nedává smysl rozdělovat, že jo? máš prostě Mega Knight Genji, tak... Yes. Taky si myslím, že je mocné, no. Ale zase, aby to byla show, aby to bylo zajímavý, tak, tak by to vlastně dávalo smysl, no. Tak jo, tak tohle je naše Další téma, který jsme měli a teďka už můžeme pomalu ke konci. Můžeme pomalu k tomu, co se nám stalo. A ono se to moc nedělo, by the way, teď. Uh, nedělo se prakticky nic, takže já vlastně nemám žádný flash news. Akorát hmm. to, že Swarm je kurva dobrý. Jo, a jo. jsem na tom úplně závislej a ještě jsem byl nedovolené, takže jsem ho nemohl tolik pařit, ale jak jsem se vrátil, tak jsem mi blbě dělat cokoliv jiného, než hraje Swarm, protože je to crazy. Jo, já jsem se trochu zahrál, pak jsem se vrátil k solo ale bavilo mě to, bavilo mě to dost. Občas jsem koukal na někoho, jako, jak, jak, jak to kliká, ale podařilo se to. Celkově i, vím, že Riot by dal nějaký článek o hodně těch herních modů, to nečetlo, ale lidi tam psali, že TLDR je něco jako, že Arena a Swarm byly úspěch a že prostě chcou tam pokračovat. Ale vidět, že to prostě dává tomu holku ten život, že League of Legends by, Riot by neměl přemýšlet na League of Legends jenom, jako o Summoner's Riftu, ale o League of Legends, což a využívat prostě takhle to, co mají a tvořit jako unikátní herní mody, protože ne každý láká prostě pět, dvě, pět PvP, PvP se Rift, ale někdo si rád zahraje to Pv a, a nebo nějaký takhle uh, odlišný PvP mody jako je ta Arena. Takže to si myslím, že je super a snad ty herní mody budou dostat lásku, protože to podle mě to, to je jeden jako z faktorů, který udrží to LOLko naživu. Mhm, mm určitě. Souhlasím s tím a mě mody třeba osobně Fakt baví. Uh, druhá věc. Aurora, jako existuje ten čem vůbec? Ví o Auroře někdo něco? Viděli no, někdy? Je docela někdo je docela Broken, no. <laughs> Jakože, no jo, ale uh, nezdá se ti, že jaksi jako Aurora nikoho moc bohužel nezajímá, nebo nevím, jestli bohužel, protože mm -hmm. jako já jsem neviděl jsem žádnou vlnu ničeho, netolik jako banů nebo tolik, žádný úplný abuse, ale vystřelili docela winrate, to jo. Každopádně Aurora, jako zase je to jako nejtěžší release čempiona za dlouhou dobu. Možná je to kvůli Swarmu, že lidi dělají spoustu jiných věcí. To možná, já jsem potkal asi dvakrát, jsem mu to mohl na topu a není to zábava, proč to upřímně, jako je to ten je strong, myslím, že bude nerfovaný. Ale nechytla na to, jak se o ní jako hodně mluvilo, tak neprojevoval se v těch hrách, tak moc viděl jsem, že to třeba Nemezi spamoval, ten s tím třeba vyhrál 9 Hz 10 a vypadal, že přišel na to, jak to prostě abusnout na maximum a jak s ním, smurfit, ale jinak, jinak zase tak, zas tak ne, no. Hmm. A ten champ je silný, champ Na topu, na medu, si obojí, obojí dost playable. Mm -hmm. A je zábavný, jako je hopkavý, má zábavné mechaniky, takže uh, těším se, až to teda uvidím víc. Dobře, tak asi mě to osloví víc, až to, víc, až to bude uh, v kompetitivu prostě, no, zajetý. Teďka je to pro mě ještě takový prázdnější. No tak jo, Tome, máš ještě něco uh, takhle ke konci, uh, protože já už vlastně toho nic moc nemám, probrali jsme ten kompet, co jsme chtěli, uh, Více se podíváme na kompet uh, na ostatní ligy a na MMA, no jo, ještě jedno téma mám, mám ještě jedno úplně poslední téma a to je začínej nám MMA master z 30. Mm -hmm. už, uh, no ten, už ten last chance qualifier, že jo, ale my nemáme páru, kdo bude hrát s kým, jak to bude, Nikdo nic neví. Bude to zase oznámené na poslední chvíli a budou s všichni si na to právoplatně stěžovat a nadávat. No jako... Ano. <laughs> <laughs> asi můžeme říct už teďka ano. Protože... No to není asi nejim, no? Protože opravdu uh, mělo by to začít 30. Uh, týmy už jsou snad všechny, ne? Já se Já podívám. podívám no, a svítí tady nějaký. Uh, jí, jo, ne, ne, jsou, lowest possible Oni jo, asi tak... neví, že master jsou ze základní části, tak to ještě nemají doplněný. Protože se ještě hralo playoffs. Oni neví. Jo, ale mají to, ale mají to jakoby. Oni tam mají Brut, Unity, Eclot. No Brut tam mají, protože už prohráli, že jo? Yes. Ale že tady by taky mohli, mohlo to být doplněný už. A tam jsou všechny týmy už ne, podle mě. Čekej, čtyři Francie, čtyři Německo, čtyři Španělsko, čtyři Turecko, 2 Arábie, 2 Itálie, 3 NLC, 2 Řecko, 3 Polsko, 2 Portugalsko, 2 IBL, 4 Masters. No počkej, ale oni tady nemají být. Máme, my máme mít Entropic. Jo, aha, máš pravdu, oni neví, že ty základní části, protože máme mít jeho Entropic v mainu. Hm. No je to zmatený. I samotní, i samotní teda jako možná, no, nebo to nejsou organizátoři na Leakpady, ale určitě je spoustu lidí je zmatených v rámci těch seedů a jo, zatím opravdu teda nevíme, jak to bude. Bude to, bude to divoký teda. Mám, že tady máme Savera z Gamespace, že, mm -hmm. z -L -L. že další, doufám, jo? Mm Tak jsem ten doufám, že to bude sice divoký, no to je randomá, To má CQ. Daisy ještě. Shout <laughs> out. by tam měl být. Bobby se refuse. Jo, Eco Academy, já jsem Mike ještě. Mm -hmm. tam. Jo, to je pěkný. Takhle jako, škoda toho Kamíle, a když už to bylo takhle rozvolněný, že se to nezadařilo. Mm -hmm. Každopádně, jo, my tam nemáme právě doplněný ty týmy, ale oni už by tam jako měli být. Takhle, organizátoři už by podle mě měli mít, mít vlastně všechno potřebný k rozlosování se myslím, v současné chvíli. Mm -hmm. Jo, a v akademii mimochodem hraje se se Mikem Bali, který byl součástí uh, toho Suprovýho Shitstormu z Europe Saviors mm -hmm. minule. Mm -hmm. Takže ten se taky podívá do MA Masters, což je cool. No dobře, no, tak uh, to ještě moc nerozeberem. Třeba se na to podíváme v nějakým odděleným videu. Tak jo, tak uh, přátelé, to bylo všecko. Dáme si Lord League. Na závě... mám nové peč, jestli se chceme jako krátce kouknout. OK, tak to je zajímavý. Na peč. Můžeš Že to, bude, to klidně pro. Bude prolupy. ten teda, my budeme skypat to 14, 14. Bude mít tady tenhle. A tam jsou nerfy na Marek no asi takhle, jako co bych chtěl změnit. Uh -huh. Hlavně asi to, co je dole, je tam Draken Slayer, 5% moc speedu dolů a ta pasivka je jenom 80% efektiv na Nench Champy. Static tak moc speedu, bude dražší. Aliarko trochu slabší, Mortal trochu slabší. Fleet dostane nerv, nebo třeba jsem čekal celou dobu, protože Fleet yes. prostě způsobuje, je jako hrozně univerzální runa. A až moc strong a pak jsou tady nějaký, ta Aurora bude dostat nerf, jenom se tam, tam nejsou vypsaný. do dokonce budou nerfovat právě v jungli. Yes. Což, je, což je teda hustý. A Yasuo trochu tomu chce pomoct. A pak hodně asasinu se objevuje v těch změnách, protože očividně Riot to chce se rozmíchat i Rio a Kale, Jone, Z, Silas, ať to máme na tom midu trochu pestřejší, než je to teď, což je potřeba, takže asi tak. Dál se snaží buffovat Dark Harvest, nevím, jestli to někdo začne hrát. Nevím, jestli to jde do bodu, kdy jungler pikne Dark Harvest v kompetře a já řeknu super, on má Dark Harvest, protože já to většinou jako zejtím a že prostě to není dobrý. Teď i někteří jungleři pkoli Dark Harvest, potom co ta runa byla, jí ubrali base damage a zvýšili damage za ty staky, což by mělo pomoct, což hlavně jako ti uškodí v kompetu a stejně to někdo hrál, což mě dost mm -hmm. překvapuje. A uh, way, uh, Akali dostává do zajímavý buff uh, s tím uh, cooldownu na v to je hodně důležitý, to se mi docela líbí, i na R2 a R1. Maxuje se poslední, na AW, předpokládám. Ne. Uh, maxuje, ale jako reálně, pokud se Akali dostaneš do pozdních fází hry a máš i nějakou ability haste, tak uh, tam budou vteřinky, které dosáhnou, budou jako klíčový v těch fightech. Být, akali, no. Včko, Vím, že tyhle změny právě byly směřeny na midline, že to má pomoc midline na Kali, v těch olenech. Jo. Na to že nechcou akali jako moc pomáhat, ale na medu by tohle mělo, mělo jako jí trochu pošoupnout, víš. Jo, CLS se taky bafuje, nižší cooldowny. Jo, tam mu dávají, to z těch změn jsou lidi co s protože že oni mu tam ubírají trochu jako rejša. To je zvláštní. A to a přidávají nejvíš, mu jako nějaký HP skillingy a chcou jako jo. ho víc já dobrý zra, nebo... To tlačí do topu, nebo co to je? To, nám vlastně je, to, je, to je, to, je, to, možný, no, celkově. vás hráči, nebo jsem dělal, že z toho jako nemají moc, moc radost z těch změn. Je to mega divný. To se mě, to se mě zdá mega divný, no. Ale Dark Harvest, tak já jsem fan té runy, protože neumím hrát tu hru, ale baví mě sbírat taky, že jo, takže to je dobrý. To je prostě další kartu z Bonanza, která může být serendovní pro mě do džungle. A, uh, no, jo, Marksmeni to potřebovali jako sůl, no? Jako krakena a Statik byly broken, i to mi to prostě nejde. Líbí se mi, že Statik se jich zdražuje k tomu, což je cool. Uh, armor Pen, no, taky dolů. OK, OK. Uh, I like it docela. Uh, líbí se mi, že se na marksmani dává pozor, protože ta to momentální období, kdy marksman může být na každý lince a můžeš mít triple marksman kompozice, je takový jako zajímavý, hmm. <laughs> řekněme. A pak, pa, že jsou marksmani slabí, lol. Jeho, to jo, to fajn, že se nám to trochu konečně rozejbe. ta meta. Mm, OK, tak jo, tak tak teď pojďme na lodu teda. čas čas. možná nepřetahujeme, máme 1.29 teď. Hele, dobrý to je, je to v pohodě, dokud jsme do 1.40, okay. je všechno v pořádku. Pak už se jenom hraje o to, jestli přijdu včas do práce nebo ne. Nepřijdu, ale hele, Rivček má vždycky prioritu. <laughs> to, že to ne, doufám, že to neposlouchá Ládě, nikdo mu to neposílejte. I'm kidding! Tak jo, uh, pojďme si dát lol League a to mi vykopni nějaký hezký čempa. Vykopni čempa, který ho dneska budeš banovat na jedna v Jo, jo, no, tak to budu banovat. Jsou, jsou něco, co, mě, něco jako hrozně takhle štve. Tak já budu banovat, to Action byl můj nepříjemný. Jo, Action nepříjemný, no, nebo Ilao je taky ne, nepříjemný. pomůže. Mana ranged. na půl human asi. Na human, okaž to, já si dám na sebe, u sebe tady. Je to ženská postava, není na midu, částečně human mana ranged starší, to nám tolik toho moc neřeklo. Částečně human, to je to, na co bych se zaměřil. Co třeba ta ilo, co jsi říkal? A to. ne, není musí ranged. být range vlastně. Ne, yes, není range, ta není range. Částečně human. Uh, Kindred není vůbec human, že? To, no já vůbec, jako ne, asi, asi, ne, jako. tak to je smrt sama, ne, nebo něco takovýho, takže No, to je nějaký přízrak, divný. nebo něco takovýho, takže to nebude nic z části. Uh, nějakou ranged ženu, co je částečně human. Co Annie třeba? Ne, middle. Ta byla na midu. Tak nějaký marksman v tom případě? Hmm. To je Vastajan, Zaya, to to nebude určitě. Nějaký, nějaká marksmenka to bude. Teďka přijít na to, v jakým kombu a s čím. Ano, nebo support, pořád jako docela v pohodě, že? Jo, Jo, nebo supportka, no. Um, a ten částečně human, sakra. Musíme se vystřelit. Ať se posunem. Já mám úplný brain lag. No, podobně, no. Shit. Tak něco reň... tak dej tam Janu prostě a uvidíme, posunem ne. to jenom. Já vám to posunem. Můžem si. Hele, to nám pomohlo. V tom, jo, tak že, že víme, Jana že ten ani ten... není human, je God Spirit. Jo, tak to je něco tady. Které... Aha, tak to je zajímavý. Ale víme, že Shurima, Shurima nebo Zone, actually, tak Sena? Ne, blbost, nej... ona se není ze Zone, co to melu. Uh, Shurima nebo Zone? Tak Renata? Jo, to zní asi jako dobrý ryt. Jako Renata sezónu? Ne. What? Um, ale se... jo, je částečně sezónu. Jo, je to někdo trochu sezónu. Jo, kteří supportují ještě sezónu. Je v někte... Female? hlavně female ranged support sezónu. Co se sakra? A jako jenom support, že jo? To je ta věc. Je hustý teda. No, Female, ranged, support ze zónu. Je to určitě něco, co se teďka vůbec nehráš, jo? Hmm, tak to bude, je to ranged, takže to bude muset být nějaký prostě utility. Doufám. Ehm, Nami ne. Lulu taky ne, samozřejmě. Já jsem upélost, ale jako úplně. Serafine Piltover, že zrovna. Já právě vůbec nevím. A uh... Still what, ne, Silko. Ani není čemp. Ne, všichni že a tak to nem takhle nesedí, nesedí do toho. To je prostě crazy, jenom. Tam prostě ne... Janis, suraky. Jumej ale to nic ne to. Jo. Tohle je nejtěžší věc, co tam kdy byla. Já si myslím. Bez pochyby. Jako, já jsem úplně losnutý z tady tohle. A no nic, já jdu, já jdu, zkusit si jako trošku vypomoct. Není karma ze zónu? Ne, tak se Ionia. Ale jako částečně? Je, jo, tak to já nevím, jestli crossover a zón. To bych asi nečekal, ale jako moje lore schopnosti tam nesájí. Co Morgana? ještě. Já to všim, to je bez toho nějaký Noxus, všim. nebo já nevím. Já, já, to, já, to, je tohle nejhorší prostě to... Cock and Balls jako uh, Morgana? Uh, to jsme měli. Morgana taky ne. No, jo. to je Demacia a, Targon. a Targon. Já prostě surrender. Já na to nemám, na tohle. Ani s těma rukama jsme si moc nepomohli, no. To je úplně impassible. Teď už schválně jako hledám čempiony, já vůbec nevím. Co ta Sena prostě přeci jenom teda? Sena ne. Human Undead. Sona. To je Sona, kámo. Ne, to není Sona. Ne, to nebude Zona. Ne? Co za Serafina, teda se potřebuji potvrdit, jestli z toho nebo tam hraje role něco jiného. A tak ona to možná bude. what the fuck. Tak to je rozný prostě. Jo, proto se nesledoval dost Arkane, nebo já nevím, to myslím, bylo. Možná nebylo, to bude možná třeba v druhé sérii. GG, to nenávidím, nenávidím to. Absolutně to <laughs> nenávidím. tak, uh, kvota. Silence. To je Sadin. Yes, true. Tento řve svým plechovým Darth Vader hlasem. Jo, dobrý, teď už to i snem. Takže to v pohodě. Ale, Eliška. Ano. Houček. Oh, Elízia. Uh, Vol Volatile Spiderling Skittering Frenzy uh, Dva, takže Zaya, na ne Kindred, ne? Tohle bude ta Kindred Jo, to by mohlo být Ne, není, fuck dva Jo, tak to je, š to je Z, kámo jo, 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 to je Z To je Z Shit, a tam bylo hodně možností Splash, Talia ne? Jo, Jasně... jo. My jsme stali brutální Splash s Fildou minule To jako, to si jo. musíš pustit co, jo, co, já jsem si to pouštěl, ale jsem to dolů, jsem to pouštěl tak než 40 jo? minut. Jo, tak to musíš povědět, jestli bys četl ten splash, nebo ne, protože to byl mě nejtěžší splash, co jsme kdy měli. Ok, ok, tak jo, tak to si dám. No my mě jsme měli nejtěžšího zase čempa dneska, fucking <laughs> shit, tak to byla velká kapitulace. podle mě, kdyby to byl Filda, tak to hnedka přeště jako Serafín, ale já jsem si myslel, že yes. spoutovuju jenom. Já taky, je. nevadí, jsme noobs. No přátelé, díky moc, krát, že jste koukali náš čas se nachýlil ke konci. Příště uvidíme, jestli tady už budeme ve třech, já věřím, že jo. A pokud to budu vidět včas, tak když tak pozvu nějaký hosta, jako jsme měli třeba Smartyho nebo něco takového. Každopádně mějte se krásně, díky moc, že nás sledujete, budeme rádi za odběr, like a zase za týden a nebo u dalších videí se mějte hezky.